Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte ve studiu Svobodného přístavu. A dneska je mi ctí přivítat dalšího vzácného hosta a tím je Zuzana Candigliota. Je to právnička z Ligy lidských práv a pro mě je to velice inspirativní osoba, kterou sleduju už nějakou dobu, protože ty se, Zuzano, vlastně věnuješ hodně osobním svobodám, což jsou témata, které jsou pro mě velice blízký. A vlastně celý anarchokapitalismus, který já propaguju, se skládá z osobních a ekonomických svobod a pro mě ty osobní jsou mnohem vlastně zásadnější. Takže nějakou dobu už s potěšením sleduju tvoji práci a byť se třeba neshodnu úplně se vším, co píšu, tak se mi moc líbí to, co děláš, líbí se mi tvoje odvaha a verva, s kterou ty věci prosazuješ. Pokud chceš říct něco divákům teď na začátek, tak můžeš. Tak já bych řekla to též o tobě. Ne se vším souhlasím, nebo nemusím se vším stotožňovat, ale líbí se mi to směřování k co největší svobodě. Děkuju. Tak já bych se s tebou tady asi chtěl bavit o nějakých případech, ve kterých jsi buď vystupovala, nebo se s ním aspoň vyjadřovala. A uvidíme, kam nás to povede. Já bych asi úplně nejvíc začal tím, protože jsme přece jenom v anarchistickém pořadu. Líbilo se mi, že jsi napsala, co jsi starostovi tvýho města. Konkrétně udělal nějakou docela, mně přišla relativně trapná politická kampaň, kdy jezdil na velbloudovi a ty jsi napsala nějaký vtip, že... Ano, nebyl to teda úplně můj vtip, vymyslel to můj kamarád, ale odvahu napsat jsem to měla já na profil toho města Břeclavi. Taky jsem to já schytala. No, potom. No a napsala jsi tam, že co to je, má to dva... Byla to, já jsem to naformulovala nějak takto, malá hádanka, co to je, má to dva hrby a na zádech pohlavní orgán. No a to, co mě na tomhletom nejvíc zaujalo, bylo, že ty vlastně, když jsi advokátka, tak musíš být v nějaký advokátní komoře, jinak nemůžeš dělat svoji práci, což mi přijde první špatný, je to vlastně monopol nějaký organizace na to. A tahle organizace s tím, co jsi udělala, měla vlastně nějaký problém, že jo? Ano, dostala jsem za to, nebo byla jsem za to kárně stíhána, byla jsem zhledána vinou a sice jsem nedostala pokutu, ale musela jsem uhradit náklady řízení 8 000 korun, takže ta finanční sankce tam taky byla, ale soudím se. Takže... Jo, to jsem právě slyšela, že někdy 2018 si je dala k soudu. Ano. A jak to probíhá, zatím, to už nevím. Zatím se nic neděje. Jakože se vůbec ani ten soud ještě nezačal? No, bylo zahájeno řízení, protože podáním žaloby je zahájeno řízení, ale tady Městský soud v Praze je velmi zaneprázdněn, takže to je běžné, že se roky nic neděje. Jo, takže vlastně 2018 si to napsala, oni ti dali nějakou kárnou, prostě tě pokárali, ano, nebo jak se to jmenuje. A zaplatila se a zaplatila 8 tisíc. No. A ještě soudní poplatek 3 000 korun. Jo. A teď 2 roky čekáš a nic. Ano. Dobrá. Mě by zajímalo, jaký je tvůj názor na to. Mně na tomhle tom přijde asi nejhorší to, že ty, když jsi advokát, tak vlastně musíš, tak vlastně podléháš té advokátní komoře a že pokud oni by tě třeba vyloučili nebo by se rozhodli, že nejsi, já nevím, dost prostě jim po vůli, tak, že ty vlastně pak už nemůžeš vykonávat svoji práci, že jo? Je to tak? Je to tak. Tady je ještě problém ten, že jim ani zákon nedává možnost nějak sankcionovat advokáty za jejich soukromé projevy. Protože v zákoně je přímo uvedeno, že advokátní komora může vydat etický kodex a nějak ho vymáhat a sankcionovat, ale pouze v souvislosti s výkonem advokacie. Takže já, když si ve svém soukromém životě nějak okomentuji život našeho pana starosty, tak je to můj soukromý život a moje občanské vyjádření, které ještě navíc i podléhá tomu, může, nebo respektive tady ty veřejné osoby jsou povinny strpět ještě o větší míru kritiky, takže tady ta komora ani nemá pravomoc mě vlastně takto nějak sankcionovat, takže to je vlastně taky předmětem té žaloby. A jak to, že to teda udělali, když ty si to zcela zjevně, ty si neměla, ty si nějak nezastup, tam nebyl žádný případ, na který by se to mohlo vázat, ty si to udělala zcela jasně jako občan, ne? Ano, ale je to nezajímá, oni si stojí za tím, že prostě advokát se musí chovat důstojně, asi i při vynášení koše.
Jo, takhle. Dobře. A co ty si myslíš o tý, o tomhle, že to takhle funguje, že ta advokátní komora? Mě to osobně jako sobě anarchistovi zavání nějakým monopolem. Že je tady prostě nějaký orgán, nějaký institut, který vlastně rozhoduje, kdo může nebo nemůže vykonávat tu práci. Připomíná mi to trochu středověký cechy, jako, a nelíbí se mi to. Protože si myslím, že každý by měl mít možnost dělat advokáta bez ohledu na to, co si o něm myslí ostatní, a měl by záviset jenom na jeho klientech, jestli si ho najmou nebo nenajmou. V podstatě je mi tady toto myšlení velmi blízké. Já jsem nad tím vlastně nikdy neuvažovala, až tady do tohoto střetu s komorou. Možná bude ještě následovat další střet, protože dále si na mě stěžovala zase nějaká paní kvůli dalšímu příspěvku na Facebooku, takže tam šlo o to, že já se hodně angažuju v prosazování práv pacientů, jo. A teď momentálně je takové aktuální téma přítomnost rodičů u dítěte v nemocnici. A nějaká paní napsala příspěvek, že by tady ty matky nejradši střílela už u vchodu do nemocnice, tak já jsem jí napsala něco v tom smyslu, že bude nejlepší, když ona zastřelí sama sebe, že tím vlastně udělá jako službu nejlíp jako i společnosti, nebo něco takového. Jo. A vlastně nějaká její příznivkyně tady těch, nebo tady nějaká skupina lidí, kteří podporují porušování práv rodičů a dětí při hospitalizaci, tak oni v podstatě to vytrhli z kontextu. Vůbec nenapsali ten první příspěvek té paní, ale jenom napsali to, že já nějakou paní vyzývám, ať se zastřelí. Jo, takže bude asi další možná kauza, i když uvidíme. No. S tou advokátní komorou je vlastně je zajímavý, že a s tím se setkám docela často, když sobě anarchista mluvím s lidma a říkám jim o těch rizicích toho státu, tak většinou, dokud se jim to samotným nestane, tak o tom často vůbec neuvažují, protože to tak prostě nastavený. A právě je zajímavý, že prostě v momentě, kdy potom se někomu něco takového začne dít, tak nad tím začne tímhle tím způsobem přemýšlet, což jsem i rád, že o tom takhle přemýšlíš. Mě by ještě zajímalo, tím, že tě nějak pokárali, nebo že ti dali nějakou tu důtku, nebo já něco to. Tak co to pro tebe potom znamená? To jenom tak pro zajímavost. Jako pro mě to v podstatě nic neznamená, jenom že jsem musela zaplatit ty náklady řízení a že to může znamenat, že příště si to budou chtít dovolit zas. Jo, jasně, rozumím. Dobrá. Tak to byl první případ, který mě zajímal. Já jsem jenom teda ještě chtěla říct se advokátní komoře tak obecně, že to je skutečně zajímavé, že ta advokátní komora takto rozhoduje, kdo v podstatě bude advokátem a kdo ne, nebo může někoho vyškrtnout. Protože třeba v českém prostředí je velmi zajímavé to, že když hledáš jakékoliv nějaké právní vzory nebo nějaké podání nebo nějaké informace o právu, tak velmi často narazíš na stránky Tomáše Peciny, což je takový právní aktivista, je to i můj kamarád. No, a my se známe už delší dobu a on skutečně má velmi vysokou kvalitu právních podání, ale on vlastně nemůže dělat advokáta, jo, protože je vystudovaný matematik a ne právník. A co na tom, že má mnohem lepší dovednosti než drtivá většina advokátů, to vlastně nikoho nezajímá. Tady je důležité, kdo má prostě to, kdo má razítko a opraví. Mě by ještě zajímalo, rozhodně v některých případech přece může zastupovat člověka kdokoliv. Třeba když je a to jsou tam je, případy? Tam je pro, jako obecně třeba v, ve správním řízení nebo v občanskoprávním řízení může, si člověk může zvolit i zmocněnce. Ale tam je problém, že i když uspěje, tak nemá nárok na náhradu nákladů. Aha. Takže zatímco advokát si může podle advokátního tarifu vlastně vyúčtovat nějaké položky a ta neúspěšná strana musí zaplatit toho advokáta, tak v případě, že si zvolíš jenom jako zmocněnce, který není advokát, tak nedostaneš v podstatě nic. Jasně. Nebo možná dostaneš jenom nějaké skutečně náklady nebo 300 korun za jeden úkon, ale to jsou úplně směšné částky oproti tomu, co by dostal advokát. A pak jsou situace, kdy může zastupovat jenom advokát, což je u třeba ústavního soudu a u těch nejvyšších. A když je nějaký trestní řízení, tak... V trestním řízení obhájce taky může být jedině advokát. Takže vlastně většina sporů to můžou dělat jenom ty, koho vlastně posvětí advokátní komora, a pak nějaká menšina to může dělat každý, ale s nevýhodou finanční. Jasně, díky za vysvětlení, to jsem takhle dopodrobná nevěděl. Můžeme se podívat na další věc, která mě zaujala, kterou si psala někde u sebe na blogu, že jsi byla s přítelem na nějaký nudistický pláži a přišli tam na vás městský policajti.
A mně se líbilo, že jsi to hned, že jsi to hned jako, že jsi na to tak pěkně zareagovala, protože se mi obecně nelíbí, jakým způsobem se policajti chovají k lidem, a jsem vlastně rád za každýho, nejenom právníka, já se snažím dělat vlastně to samý, kdo se v mezích toho práva umí nějakým způsobem bránit proti takovýhle své voli. Pověz o tom něco. Kdybych to věděla, tak bych se na to připravila, protože to už je stará záležitost. Stalo se to tady v Praze, u toho tam železničního mostu, tam je taková nějaká, teď nevím úplně, jak se to tam jmenuje, nějaký most inteligence nebo nějak, abych to tady neřekla úplně blbě, ale ano, byli jsme tam a vlastně přímo nezasahovali vůči nám ti, to byli asi strážníci, ale vůči skupině jiných lidí, takových jako starších, tak já nevím, jestli se jim zrovna ti nelíbili, nebo, ale přišlo mi to strašně nedůstojné, jo, jednak ti lidi vůbec nikomu nevadili, pak byla někde poblíž nějaká jako cyklostezka a prý to tam vadí lidem, jako nějakým rodičům s dětmi, ale je, tam vůbec nemohlo být vidět, to bylo tak jako z takové vzdálenosti, že to byla vyloženě jako jenom šikana. Ale mě to byly nahý lidi na nuda pláži, ne? No je to nuda pláž, ale to není jako oficiálně vyhlášené, je to takhle. Jako takový nějaký úzus. Mm-hmm. No. Jo. A ty si potom na ty strážníky sepsala nějakou stížnost? Pamatuju si, že jsem psala nějakou stížnost, ale oni to nějak zametli pod koberec, tak jak se to stane v drtivé většině případů. Ale já si myslím, že v případě, že člověk zažije nějakou nespravedlnost, tak má smysl ty stížnosti podávat už jenom z principu, aby oni dostali zpětnou vazbu. Jo. Protože oni vlastně jinak tu zpětnou vazbu nedostanou, nebo si myslí, že dělají všechno správně, nebo tak. Takže já si myslím, že i když lze očekávat, že kdykoliv se mi něco stane, co se mně úplně nelíbí při kontaktu se státem nebo nemocnicemi, tak já prosazuju toho tu stížnost podat. Jo, s tímhletím já vlastně souhlasím a doporučuji divákům Defenzu weblog, kde se často tohle řeší, sice většinou v souvislosti s právem řidičů, ale ono je to často použitelný univerzálně, protože se velice často stává, že policajti nebo ještě častěji strážníci prostě někam přijdou, začnou někoho buzerovat a v podstatě často těm lidem i lžou, nepoučí o právech a často jim třeba lžou o tom, co jim hrozí nebo co dělají a tak. No pak další věc je, že oni to možná sami ani neví, ti strážníci, jo. Že oni kolikrát často, nemají ani žádné právní povědomí. Jo, to bývá. Dobrá. Tak to už je starý případ. Tak se můžeme dostat k něčemu možná trochu novějšímu. A to je... Byla nějaká kauza, kdy vlastně ředitel jakési školy řekl si jednomu ze studentům, že se chová jako blbec, a student mu na to odpověděl, od tebe to sedí, nebo něco takového. A tam je vlastně, a on mu za to dal facku potom, ten ředitel. A mně na tom přišlo zajímavé vlastně to, kolik lidí se stotožnilo s tím ředitelem, když přitom, a mluvili o slušnosti, přitom ten ředitel začal vlastně s neslušností, protože ten student jenom nedělal to, co mu bylo řečeno, ale jinak nic moc. A ten mu začal říkat, že se chová jako blbec, ten mu řekl, od vás to sedí, a dostal za to facku. A ty se k tomu vyjadřovala způsobem, který se mi dost líbil, takže bych rád, aby si k tomu... Opět, jo, zase je to stará záležitost. Tohle tak starý není, ne? Nebo no? Já nevím, ale určitě to nějaký ten rok naspátek. Ale já k tomu jedně můžu říct tolik, že vlastně podle Evropského soudu pro lidská práva i facka je ponižující zacházení, které je absolutně zakázané, že v podstatě není oprávněné vůbec nikdy. Jo, ty jsi to vlastně přirovnávala k tomu, že nějaký policajt někde ve Francii tuším dal někomu facku, a tam se vyhodnotilo, že to nebylo v pořádku a že vlastně se to přirovnávala k tomu s tím učitelem, což mi přijde velice trefný, protože hodně lidí to bere tak, že když se dá facka dospělýmu, že to je jiný, než když se dá facka dítěti. Já osobně v tom třeba jako žádný rozdíl moc neschrávám. Není v tom moc rozdíl, tak no to, asi no. Ok, no, tak to se dostává. Ale novější určitě bylo, a to nevím, jestli se do toho přímo ty zapojovala, ale jednalo se o nějaký ty povinný a nepovinný úkoly v domácí úkoly. Vlastně to řešil táta parťák, to se tak. A tam jsem to hodně sledoval a k tomu se taky nějak vyjadřovala. K tomu jsem se vyjadřovala, v podstatě tam chybí jakákoliv zákonná nějaká
nějaký zákonný základ, aby vlastně ty školy to mohly vyžadovat. A problém je i ten, že ty úkoly bývají kolikrát nesmyslné, jo? Že skutečně ty děcka jsou zahlcovány učitelkama nějakýma úplnýma nesmyslama, takže co máme všichni kolem sebe, že to prostě děcka, školy, rodiče a to, tak se s tím setkáváme všichni pořád dokola, že ty úkoly nedávají smysl. Že kdyby ty úkoly byly zábavné pro ty děcka, motivační, tak si myslím, že by tento problém ani nevznikal, nebo kdyby byly i svým rozsahem přiměřené. Takže já si myslím, že rodiče se bouřili proti tomu i proto, že to jednak nedávalo smysl jim a jejich dětem a jednak to byl i takový, jako byl to, byla to v podstatě zátěž toho rodinného života, že člověk jde do práce a pak ještě odpoledne má další směnu s dítětem, kdy mu tam musí něco kontrolovat nebo něco, pak si tam vyžadují ty učitelky nějaký podpis rodiče, jako z jakého důvodu, jo, že to je úplně, jako celé je to v podstatě takové jako směšné. Mně vlastně do té doby, do té kauzy nikdy nenapadlo, že by z hlediska vlastně jaký vlastně co škola může z hlediska práva dělat. Tam je vlastně jasný teda, že vyžadovat podpis nebo cokoliv vlastně po rodičích nemůže určitě teda. Je no, to nemůže, tak, nemůže. A nicméně se to pořád dál vlastně děje. I když se to v té kauze ukázalo, že proto neexistuje žádný zákonný podklad, tak vlastně ty úkoly se nadále dějou. Tak ono se to vlastně všechno, co se děje tady v těch institucích, se děje na základě nějakých zvyků nebo zvyklostí. Takže to není tak, že člověk nový nastoupí do nějaké instituce, jako do práce, a že si nastuduje veškeré nějaké zákonné podklady, které k té jeho profesi se vážou. A potom to dělá na základě toho zákona a na základě třeba já nevím, práv žáků nebo v nemocnicích práv pacientů. Ale on tam nastoupí, vidí, jak se tam jako zachází s těma poddanýma nebo těma opečovávanýma a prostě jede v tom stejném, v té stejné linii. Takže tam se něco děje, děje se to dlouhodobě, takže když učitelka třeba byla zvyklá, že je možné nechat dítě po škole, tak ona si myslí, že to může a dělá to třeba dál, i když tím prostě protiprávně omezuje osobní svobodu dítěte. Mně zase přijde tenhle ten přístup docela rozumnej, když přijdu do nějaký práce, kde nebudu číst jako zákon, ale že spíš no pokud to tam funguje dobře, se, tak jo, ano, no, ale nicméně přesně u té školy tam je problém vlastně i u té nemocnice, k tomu bych se pak časem taky dostal, že zase je to celý nějaký prostředí, kde má stát určitý monopol a uděluje licence tomu, kdo to může a kdo to nemůže dělat. Přesně což tak, je podobný případ jako s tou advokátní komorou. A tam vlastně vidím ten velký problém, že v momentě, když by to byla firma jako normálně tržní, která by mohla mít konkurenci, jakou chce, tak tam vlastně je asi rozumný nestudovat zákon a prostě dělat to co se po mně chce. Ale, nebo to, co vidím, že se děje okolo, ale je pravda, že v té škole je ta situace odlišná. Sama si řekla, že nechávat teda děti po škole je vlastně, že vlastně taky nemá oporu v zákoně, což dává smysl. Otázka je, jakou má oporu v zákoně vůbec to, že ty učitelé v té škole vyžadují po těch dětech, aby něco dělali, to taky má nebo nemá? Prostě to, že to dítě má sedět v hodině a že není na chodbě, existuje na tohle nějaký zákon nebo taky ne? No, tak ten zákon je velmi obecný. Tam, já bych se musela přesně podívat, jaké je tam ustanovení, ale je tam něco takového, jako že žák musí uposlechnout pokyny učitele, ale týká se to té výuky. Ale je to taky jako zajímavá otázka tady toto, no, protože vlastně ono se to je vlastně taková ta zvrácenost toho školství, že to vlastně právo toho dítěte, aby mělo vzdělání, ale vlastně ta faktická realizace je taková, že jednak nikoho nezajímá názor toho dítěte a v podstatě ani rodičů, nějak to tam funguje a většinou to funguje tak, jak vyhovuje té škole, ale ne jak vyhovuje těm dětem, nějakou individualitu se tam nebere ohled, jo, to ponižování je tam taky velmi časté v těch školách a v podstatě z toho práva dítěte na vzdělání, což zní tak ušlechtile, tak se stává v podstatě omezení osobní svobody a nějaká vnucování nějakých tam ideologií nebo názorů těch učitelek a vedení ke slepé poslušnosti bez nějakého logického, kritického myšlení. S tímhle já hodně souhlasím, tím se hodně zabývám, o tom různě tak přednáším, píšu a podobně. Ale tam je vlastně, že je to právo na vzdělání, ale ona se z toho udělala povinnost. Což je vlastně takovej docela, jako když se podívám třeba na listinu práv a svobod, listinu základních práv a svobod, pardon, tak tam vidím
práva lidí a u tohohle toho práva se z něj rovnou dělá povinnost, což mi přijde celkem zvrácený, protože kdyby se třeba, ze svobody slova a zpráva na vyjadřování se udělala povinnost se vyjadřovat jo, a tak dále. To je jako zvláštní. Jak oni to berou tak, že dítě jako potřebuje nějakou zvýšenou ochranu, protože není schopno o sobě rozhodovat, takže ten stát mu ho tady chrání. Tak se to pořád bere, ale pořád, jako, když se podíváš na to, jak to funguje v té praxi, ať už cokoliv, tak je to skoro vždycky nějaké zvrácené, jo? Že to jde proti tomu smyslu. To mi připadá stejně, vůbec ta povinná školní docházka, kterou teda tady máme, ta ani není ve všech jako civilizovaných zemích, to tak není, že by musela být, často je tam povinný vzdělávání. No prostě pořád se vychází z toho, že ti lidi, že stát ví lépe, co je dobré pro lidi, než oni sami, a že je tady nějaká část lidí, kteří jsou nezodpovědní a že by těm svým dětem to nezajistili. Takže třeba i proto, já nevím, jak to máš ty, ale my jsme ještě na základce chodili nějak hromadně k zubaři. Aha. To já ani... A to bylo někdy na začátku, ještě nevím, jestli to bylo ještě po revoluci, ale bralo se to tak, že ten stát pečuje, tehdy se jmenoval i zákon o péči o zdraví lidu. Mm-hmm. Že ten stát pečuje o zdraví lidu. A to byl jako komunistický zákon? Nebo... Byl, no, ale ještě dlouho platil ještě dlouho. Jasně, tohle to je vlastně nějaká morální otázka, na kterou já mám, mně přijde ta odpověď úplně jednoznačná, budu asi v menšině, že jenom proto, že teda, i kdyby existovali nějaký lidi, kteří se o ty děti nepostarají, otázka je, jak moc to ta škola řeší, jo? To je jakoby pak druhá věc, že já si úplně nemyslím, že ty děti z těch vyloučených lokalit, že jim pomůže, když jsou nahnaný do školy a rovnou začnou svůj život tím, že jsou tam za outsidery a že vlastně jim rovnou dávají všichni ty učitelé najevo, že jsou ten odpad, že jo. Takže tam si myslím, že ono jim to ani nepomůže. Ale i kdyby jim to pomohlo, tak vlastně si nemyslím, že existuje jakýkoliv právo, který může jako ničit životy spoustě dětí proto, že nějaký děti mají rodiče, kteří se o ně nestarají a nevidím tam, já osobně považuji za neomluvitelný to, že prostě nějaký dítě k něčemu donutím, jenom protože existuje jiný dítě, na nějž rodiče kašlou, jo. Čili tohleto, tam mám jako tenhle ten asi hlavní problém s tím. A potom, jak jsi říkala teda, že obecně děti tam mají teda poslouchat pokynů učitelů, což pak vede samozřejmě k tomu, že to dítě se jako první věc ve škole nenaučí i takový to, jak se říká, číst, psát a počítat, ale jako první se naučí poslouchat toho učitele, že? Což mi přijde strašně škodlivý, protože potom vlastně máš všechny generace mladých lidí, který jako první umějí to, že se jim postaví nějaká vynucená cizí autorita, kterou oni si nevybrali a oni se teda naučí poslouchat. Mm. A... ono to zní trošku jako taková Severní Korea, že v podstatě. No, ale já vlastně, jako já nechci, aby moje děti uměly poslouchat, pokud to znamená, jako naučit dítě poslouchat, jako otázka je, co to je, ale pokud to znamená, že se před ně postaví někdo, koho oni si nevybrali a je to nějaká externí autorita, která jim přidělena a oni tu autoritu teda poslouchají, tak tohle je jedna z posledních věcí, kterou bych chtěl, aby se moje děti jako naučily prostě. Protože to jako potom se těžko můžeme dívat. No přesně. Ale ještě ono se často argumentuje tím, že ty děti se musí naučit poslouchat jako autority, nebo že jinak v podstatě nemají úctu k ničemu a tak dále, že musí mít úctu k autoritám. Ale vlastně už se pak neřekne to B, že ty děcka mají úctu k některým autoritám. Že když někdo z těch učitelů skutečně ty děcka respektuje, tak oni pak mají tu přirozenou, tam vzniká ta přirozená autorita. Tak. A pak když jsou tam nějaké takové ty typické učitelky, které si autoritu zjednávají jenom tím křikem anebo nějakým ponižováním těch žáků, tak stejně si tu autoritu nijak prostě ne. Jasně, no, když potom to dítě poslouchá ze strachu, tak to není z respektu, že jo? A je pravda, že jako on málo kdo nemá úctu vůbec k ničemu a k nikomu. I když se podíváme na nějaký ty fakt jako vyloučený, tak i ty mají nějaký lidi ve svém životě, ke kterým mají třeba nějakou úctu. Ale hod to nejsou ty učitelé, protože si tu úctu vlastně nezasloužili. A stejně, když potom budu používat jako strach a nátlak a tyhle ty metody, tak maximálně dosáhnu toho, že zvnějšku bude chování toho dítěte připomínat chování toho dítěte, který má respekt a nějakou úctu, ale ve skutečnosti tam nebude ten respekt a úcta, bude tam maximálně strach z nějakého potrestání, což jako může potom vypadat podobně, ale ani to není nic, co by bylo nějakým, co by mi připadalo jakkoliv přínosný nebo dobrý. Jo, mně to přijde v podstatě i spojené s tou dnešní dobou té přehnané korektnosti, že už se to
tak rozlízá po celém světě, že člověk už se bojí říct svůj vlastní názor a má ho, ale bojí se ho říct, protože by nebyl přijat. To je vlastně pravda, že tohle to je věc, nad kterou jsem se možná ještě úplně nezamyslel, ale je to vlastně fakt, že říct vlastní názor ve škole většinou není žádoucí, protože si pamatuju, že třeba za mě ve škole mě tam málo co bavilo, ale když mě něco bavilo, tak jsem se na to začal ptát, což si ten učitel většinou vyložil jako útok na sebe, protože se ho ptám na věci, které třeba neví. No. A vlastně nějak se k něčemu vyjádřit je bráno jako negativně. A vůbec i to jako poslouchat autoritu, já osobně v tom nevidím moc jako přínos. Já nechci žít úplně ve společnosti, kde lidi jako umějí poslouchat autoritu. Mně je daleko sympatičtější společnost, kde lidi neumějí poslouchat autoritu a ani nechtějí a kde budou maximálně poslouchat toho, koho oni si sami vyberou a budou uctívat nebo mít úctu k tomu nebo respekt k tomu, koho si sami vyberou. Ale nepřijde mi vlastně vůbec ctnost, že člověk umí nebo že to vůbec udělá nebo že chce poslechnout někoho, koho si sám nevybral. Jako. To vůbec nepovažuji za ani žádoucí a nevím, k čemu by to mohlo být. Dobrý, no, to mě teď připomnělo, že já jsem se teďka zamyslela nad takovou zprávou z Austrálie, že prý až čtvrtina obyvatel má obavy se nechat otestovat na koronavirus, protože se domnívají, že tou tyčinkou jim tam bude zaveden mikročip do nosu. Aha. Jo. A já jsem, mě tak napadlo, že co ty lidi k tomu vede, že mají tady tyto obavy, jo, jestli... A fakt čtvrtina, jo? No. A je to nějaký rozumný zdroj, nebo to je nějaký jako... Tak v médiích. Tohle mě docela zajímá, kdyby jako... A co by ten mikročip podle nich měl dělat, nebo... Nevím. To mě docela zaujalo, jako k čemu by... A že čtvrtina, no to je... Tak já mám jednoho takového klienta, ale ten má diagnostikovanou jako poruchu, teď nevím, jak se to jmenuje, paranoidní schizofrenie, takže tam bych to chápala. No to ale, je taky, no. Ale, no. Ale právě si říkám, že když lidi jsou schopní věřit takovým různým jako nesmyslům a týká se to třeba i nevím, i třeba takových jako třeba horoskopy nebo něco takového, tak jestli to nemá právě ten prapůvod právě v tom, že se jim nedostalo skutečného vzdělání. Jo, že se učili ve škole jenom něco na písemku, aby tam něco odrecitovali, ale nějaká schopnost myslet prostě tam nebyla. No tohle je zajímavé, že to může souviset s tím, s tím vlastně vzdělávacím systémem. Já osobně právě považuji za největší. Ono hrozně záleží potom, jaký si dáme cíle toho systému a co považujeme za jaký priority. Vlastně to, co jsi říkala, tady je nějaká obecná vzdělanost, že já nevím, třeba nebudu věřit tomu, že mi dají do nosu mikročip, když ani asi nebudu přesně vědět, jak by tam fungoval a co by tam dělal a odkud by byl napájený nebo co by se dělo. A co se týče horoskopu, tak je. Jako, nevěřím tomu, že se na horoskop dá předvídat budoucnost. Na druhou stranu horoskop je to je vůbec zajímavá věc, protože mi přijde, že někdy, když se lidi baví o horoskopu, tak tím nějakým způsobem analyzují svůj život, což některý lidi nikdy jinak nedělají. A pokud někomu pomůže ten nástroj jako horoskop, tak fajn, ale samozřejmě jako těžko můžu jako předvídat, co se stane z toho, kde byly hvězdy, kdy jsem se narodil. Ale já třeba osobně nepovažuji za důležitý jenom nějaký znalosti nebo schopnost kritického myšlení, ale taky to, aby ten člověk se během toho vzdělávání nerozbil jako psychicky a aby v něm nevznikl, aby třeba nepřišel o sebevědomí, aby byl šťastný, aby vlastně mu během toho vzdělávacího procesu nevznikly nějaký třeba újmy, se kterými se bude celý život srovnávat. A je potom vlastně hrozně zajímavý, a to taky mimo jiné je důvod, proč já jsem velkým odpůrcem centralizovaného školství, když pomineme teda tu státní propagandu, která je tam jako prostě indoktrinována všem, tak mně přijde na tom vlastně hrozně zajímavý to, že se nedá určit, jaký vzdělávání je vlastně to správný nebo dobrý, nebo jak vůbec porovnat kvalitu toho vzdělávání, protože záleží, kdo má od toho jaký očekávání. Někdo může mít od vzdělávání takový očekávání, že jeho děti nebudou věřit horoskopům a zamyslí se nad tím, co by napájalo čip v jejich nose. No. A nemusí mu třeba tolik vadit, že to dítě si z toho odnese nějaký... Tak je tam určitě víc těch cílů. Přesně, no, tak. A já třeba bych osobně měl radši, bych byl radši,
kdyby třeba moje dítě si nedokázalo domyslet napájení čipu a věřilo na horoskopy, ale zároveň mu ta škola nesnížila sebevědomí, nezažilo tam to ponižování a bylo by v důsledku toho schopný vybudovávat si rovnocenný vztahy mezi lidma, což si myslím, že je ten největší zabiják, který ta škola dělá, že vlastně ty vztahy v té škole nejsou rovnocenný, což znamená, že když to dítě je v podřízený roli, tak se naučí tu svoji podřízenou, pak vidí tu nadřízenou, ale když tam nemá ten jako rovnocenný vztah, tak se, tak se opak těžko naučí. A tohle to třeba já osobně považuji za mnohem důležitější, než to, jestli umím matematiku, nebo jestli no tak zase, kdyby se tam to dítě nenaučilo nic, tak vlastně pak je otázka, proč by tam vůbec mělo chodit, že? No právě, já si třeba nemyslím, že by bylo nutné, aby tam to dítě chodilo. No. Přičemž samozřejmě tohle to je můj pohled na věc, ale spousta rodičů může mít jiný, úplně stejně legitimní, a tam vlastně potom těžko říct, který z těch pohledů je vlastně jako v pořádku. Tak tady je ještě vlastně problém další, že ne každý, ty jsi to zmiňoval, si může založit školu. Že ano. Stát se tady snaží nějak omezovat to množství škol. Bohužel nejenom snaží, ale omezuje dost drasticky. Ano, no. Takže já o tom taky něco vím, mám i jeden takový případ, ale nemůžu o tom nějak blíž mluvit, ale jsem s tím taky víc obeznámená a jako chápu na jednu stranu, že ten stát něco dotuje, tak chce zajišťovat nějakou kvalitu, ale on v podstatě omezuje i tu kvalitu tím, že znemožňuje dalším subjektům vstupovat na ten trh, protože řekne, že už míst je ve školách dostatek, jo? Ale to jsou třeba místa ve školách, kam právě ty rodiče nechtějí ty svoje děti dávat. Přesně tak. To je jak když máš volné lůžko v nemocnici, kde víš, že ta péče katastrofální, tak jako a pod tímto argumentem ti stát bude říkat, že není nutné zakládat novou nemocnici, protože tady máš přece místo, tak tam běž. Jo. K těm nemocnicím se určitě chci taky dostat. No, ale to, ale ono to, ale ono to, ale podobný, ono to všechno ano. Tak podobné, jo, to, že jo. To máš také instituce, kde ty vstoupíš a je tam ta tendence tě institucionalizovat a vlastně podřídit tomu režimu. Mm-hmm. A to funguje vlastně všude, takže já se s tím setkávám nejen v nemocnice, psychiatrické léčebny, školy, různé ty další ústavy pro děti, věznice, prostě každý ústav. No. Ten velký průšvih je, že vlastně ty školy nejsou, jedna věc je to, co jsi říkala s těma dotacema, že ta škola nezíská dotace. Mm-hmm. Jenže dokonce znám i případy lidí, kteří nechtějí ani dotace od státu. Mm-hmm. Oni jenom chtějí mít tu školu, aby ty děti, kteří tam chodí, tam chodili, financování si zařídí, jak budou chtít, ale aby nebyli potom postihovaní za to, že neplní povinnou školní docházku. A ten největší průšvih je, že i když si založím školu, která bude ty děti vzdělávat, ale ne tak, jak si přeje ministerstvo, ale prostě jiným způsobem, a můžou to být klidně jako z celého světa ověřený jako vzdělávací modely, které prostě jsou prokázané, že fungují, ale česká legislativa je prostě neuznává, tak já si nemůžu založit takovou školu, i kdybych státní dotace nechtěl, respektive kdybych si takovou školu založil a chodili ke mně nějaký děti, tak oni oficiálně do školy nechodí, což znamená, že neplní povinnou školní docházku, což znamená, že by je OSPOD odebral. A tohle mi přijde ještě větší průšvih než ty dotace, že je to vlastně úplně zakázaný. A bohužel stát zamítá strašně moc těch škol, které se snaží vzniknout. Já teď nevím, jak je to letos, ale vím, že nějak loni a předloni zamítnul dokonce většinu těch žádostí, nevím přesně to, ale každý, jako většinou bývá jako několik desítek, třeba 50 žádostí o školu každý rok, a z toho je nějaká menšina, třeba 20, je povolených, a ten zbytek se buď nějak odloží nebo zamítne. A zatím je i obrovská korupce, že? Nebo respektive je tam to korupční prostředí, ano. Protože co jiného tam může být, když je tam nějaká své vole úřadu, který rozhodne, jestli ty můžeš nebo nemůžeš podnikat. Jo. A bohužel ta svévole, ty si říkala, že máš, že to teď řešíš jako případ, o kterém nemůžeš mluvit konkrétně, tak se vystříháme řečí o konkrétním případu, ale můžeš mi prosím tě říct, jak se tohle to dá napadnout, protože pokud já vím, tak to ministerstvo má jenom nějaký důvody, z kterých nemůže zamítnout tu školu, ale může jí zamítnout. My konkrétně to řešíme ve správním soudnictví a dokonce jsme i uspěli v té věci, takže uvidíme, jak to bude dál, jo, takže nechci o tom teda mluvit víc dopodrobna, ale ono je to vlastně stejně jedno. V podstatě existuje tady nějaká možnost obrátit se pak na soudy,
ale myslím si, že těch případů ještě bude potřeba mnohem víc. Mm-hmm. No. Já vím třeba o případu, kdy se to povedlo proto, že ministerstvo špatně to odůvodnilo. Mm-hmm. On nesmí být oficiální důvod zamítnutí školy takovej, že už je tam státní škola, která nemá dost žáků. Mm. A to ten zákon neumožňuje takovejhle důvod. A oni jednu školu zamítli z tohohle toho důvodu a i to tam napsali do toho, do toho odůvodnění, což potom nakonec bylo napadnutelný a taky to uspělo. Ale právě bohužel spousta těch odůvodnění, o kterých vím a celkem mám nějaký přehled o tomhletom oboru, tak spousta z nich je prostě, že už se to, že třeba to někdy zkusí příští rok, ale většinou to takhle soudně neuspěje. Takže ti fandím a doufám, že... Tak ono je to tak problém i třeba s těmi porodními domy, že tady velká poptávka žen, které by chtěly rodit v porodním domě, jak je třeba běžné v Německu, v Rakousku, ale nemůže tady žádný takový vzniknout, že ministerstvo se tomu snaží bránit. A teďka je otázka, že když ty bys chtěl něco takového založit, tak ty musíš do toho nejprve investovat, takže musíš získat ten prostor, vybavit ho tak, jak by měl být vybaven, a teprve potom si můžeš žádat o tu registraci, a pak ti to ten stát nedá a ty se můžeš soudit třeba 10 let a mezi tím ten prostor, do kterého jsi třeba investoval miliony, tak bude ležet ladem a prostě to... mezi tím to tam všechno zastará, že jo, nebo to zrezaví, nebo já nevím. Takže to je ta absurdita, jo? Že i ten, že aby se člověk mohl bránit proti té státní svévoli, tak vlastně musí do toho investovat strašně moc peněz, takže do toho nikdo nepůjde, takže ten stát účinně brání vzniku alternativ těch státních služeb jo? A institucí. No. No, k tomu se můžeme dostat vlastně k dalšímu tématu, který je pro tebe asi už takový víc jako srdcový. A to jsou právě nějaké ty domácí porody, nebo i tyhle ty porody, tohle, co jsi tady řekla, mi přijde... Tak celkově zajímavý. Zdravotnictví. Jo, to takže ty vlastně, to je tvoje, řekněme, specializace v té lize lidských práv, říkám to dobře. Jo, nebo, dá se to tak říct. No. Tak můžeš o tom něco takhle... Tak je tam podle mě toho hodně špatně, ať už se to týká toho, kdo může založit to zdravotnické zařízení, že třeba nemůžou vznikat, že tady třeba nějaký monopol státu nebo respektive nějaké úzké skupinky lidí, která provádí ty postupy škodlivě, evidentně v rozporu s evidence-based medicine. A když někdo, ať už třeba porodní asistentky nebo ženy, chtějí to jinak, tak v podstatě nemají tady žádnou možnost, jo, že stát má... Počkej, že ty škodlivý, to se provádí v nějakých nemocnicích? Nebo no, když se podíváš do nemocnic, jakým způsobem tam jsou vedeny porody, tak prakticky většina porodů probíhá leže na zádech, to je poloha, do které ta rodička je vmanipulována už jenom tím, že máš místnost, kde máš to porodní křeslo, které neumožňuje jinou polohu, a oni tam v podstatě vmanipulují do té polohy. A když se podíváš na zahraniční doporučení a studie, tak ty říkají, že to je škodlivá poloha, která vede k tísní plodu nebo zvyšuje to riziko. A u nás v podstatě ty ženy, ale to říkám jako jeden z příkladů, ale tam je toho celá řada. V podstatě je to přirozený proces, který je medikalizován, a lidi, kteří jsou přemýšlivější a uvědomují si, že to není jako dobře pro jejich zdraví ani psychiku, tak nemají jinou možnost, že stát brání tomu, aby vznikla jiná služba. Takže jo. Já třeba zastupuju porodní asistentky, které byly nějak sankcionovány nebo nebylo jim umožněno založit si vlastně vlastní nebo aby jednak to, aby mohli chodit k domácím porodům legálně, což je taky běžné, a jednak řeším i ty porodní domy. Jo. Tady je vlastně zajímavý to, že já třeba se nevyznám v tom, nedokážu říct, to by dokázala třeba moje žena nějak zhodnotit polohu při porodu na zádech nebo jinou. Každopádně já se v tomhletom jako nevyznám z té medicínské stránky, ale potom mi přijde přesně, že je hrozně špatně to, že vlastně ty nemocnice zároveň mají nějaké možnosti, co dělat, když se ten porod nějakým způsobem zvrtne. A tyhle ty možnosti lidi třeba doma nebo jinak prostě mít nemůžou. Což znamená, že ta nemocnice může poskytnout spoustu věcí navíc, ale bohužel teda nejde zkombinovat to, když někdo chce dělat něco jinak, než se dělá v nemocnici, ale zároveň, když tomu chce mít potom nějaký background, nějaký support ve smyslu, když se něco zvrtne, aby tomu člověku bylo pomoženo. Že? A tady jsou, pokud vím, to mě možná upřesníš nebo opravíš, i zákony, které vlastně zakazují
těm porodníkům, aby asistovali někde u porodů jako doma, že když mám, nebo ne? No je to právě, že další ještě otázka, protože to vlastně žádný zákon nezakazuje. To je jenom výmysl ministerstva, které si úplně, protože jednak my tady máme nějaké zákony, které jsou někdy nastaveny špatně, to je jedna situace, které třeba omezují svobodu nadměrně. A pak máš situaci, kdy ty zákony tomu nebrání, ale je tady nějaká praxe státu, která tomu brání. A vlastně, když se podíváš třeba na ty domácí porody nebo porodní domy, tak žádný zákon tomu nebrání, aby vznikly. Tam je třeba v případě domácích porodů existuje dokonce v zákoně něco jako domácí péče a vůbec není žádný důvod, proč by se domácí péče nemohla vztahovat i jako ten institut. Proč by se nemohl vztahovat i na domácí porody. Ale ministerstvo prostě si vede svoji ideologii, že to není možné, ale nemá to ničím podložené. To je prostě jenom ideologie čistá. A co se týká těch porodních domů, tak tam je nějaká legislativa, která je nastavená nepřiměřeně přísně, tak aby žádný domácí, aby žádný porodní dům ani nemohl vzniknout. A on žádný není? Ani žádný jeden. Není, aha. Ani nemůže vzniknout, protože ta legislativa je nastavená nesmyslně, nastavili ji ti lékaři, kteří se snažili zabránit vzniku porodních domů. A zároveň teda ta legislativa je i vadná v tom, že je to vyhláška ministerstva, přitom podle listiny základních práv a svobod může omezovat právo podnikání nebo právo na zdraví a tak dále, pouze zákon. Takže ministerstvo svévolně stanovilo nějaké podmínky, které jsou jednak nesmyslné a jednak tedy ani nejsou stanoveny zákonem. Čili tady je vyhláška, která omezuje to, jak můžou vypadat porodní domy. Ta vyhláška je tak přísná, že tady žádný porodní dům neexistuje v České republice, byť nějaký lidi chtějí založit své porodní domy. A ještě navíc je to vyhláška a není to zákon a omezuje to teda svobodu podnikání, což je ještě navíc protiústavní. Přesně tak. Kdyby někoho zajímaly nějaké podrobnosti, tak já jsem k tomu zpracovávala podnět, takže ono to půjde nějak vygooglit jako podnět k porodním domům. Bylo to v rámci skupiny při úřadu, pracovní skupina pro porodnictví při úřadu vlády, takže tam je i celé to vysvětlení. Ale to a vede se ohledně toho nějaký soudní spor? Ohledně porodních domů ne, ale ohledně možnosti porodních asistentek poskytovat péči při domácím porodu, tak tam spory jsou. Ještě ohledně toho porodního domu, ten spor se nevede, předpokládám, z toho důvodu, že když třeba znám lidi, kteří chtěli právě napadat třeba správní odpovědnost, tu objektivní odpovědnost provozovatelů vozidel a oni museli teda na to, aby to dostali k ústavnímu soudu, napřed vyrobit případ a až když se vyrobí ten případ, tak potom se můžou dostat s tím k soudu. Ale nejde to napadnout bez toho, aby existoval ten případ, ne? Čili když... Nemůžeš jenom tak... Jo, což znamená, že když já tady vlastně mám teďkon tuhle vyhlášku o porodním domu, která je protiústavní, tak by si musela najít někoho, kdo vloží ty miliony do toho porodního domu, aby se z toho potom udělal případ, aby to potom šlo napadnout ústavního soudu s nejistým výsledkem. Přesně to. A teď, i když tady ta vyhláška je, tak vlastně to napadnout nejde, dokud tam není případ. Přesně tak. No což vlastně, to mě až teďkon poprvé napadlo, že to teda znamená, že jakýkoliv ministerstvo může vydávat jakýkoliv protiústavní vyhlášky. A jediný, jak by se dali potom zrušit, je to, že někdo vyrobí případ, kdy se ta vyhláška na něj aplikuje, ale pokud ty vyhlášky budou zasahovat něco, co bude strašně nákladný to vůbec vyrobit, tak ta vyhláška, byť je protiústavní, může vlastně odstrašovat lidi od toho, aby to dělali. A nejde s tím nic moc dělat, dokud se nenajde někdo, kdo obětuje všechny ty peníze, čas a práci do toho, aby potom mohl a nemusel uspět u toho ústavního soudu. Přesně tak. To je dost hrozný. Proč vlastně nejde, má to nějaký právní důvod, z jakého důvodu nejde ta vyhláška napadnout sama o sobě bez toho, aby existoval ten případ? Já teďka nevím přesně z hlavy ty podmínky, ale v případě zákonu, myslím si, že i vyhlášek, můžou třeba senátoři podat ústavní stížnost, že teďka vím, že byla nějaká taková, ale to, abych se musela přesně podívat, kdo za jakých okolností může podat takovou to ústavní stížnost, ty možnosti jsou ještě další. Dobrá. A teď pojďme k těm porodním asistentkám. Tam jsou už teda konkrétní případy, kdy, co ona se stane, když teda ty říkáš, že jako tvůj právní názor je, že domácí péče zahrnuje i porody. No nejen můj,
Nebo nejen dobře, můj, já je třeba, kdyby to zajímalo někoho blíž, tak profesor Ivo Telec k tomu napsal podrobný článek na web zdravotnicképrávo.info a ten to tam dopodrobna rozebírá, takže... Já jsem to nemyslel tak, že jenom tvůj, prostě jo, jo, jsem vzal tvůj, já to jenom říkám, jako, že to neříká jenom jedna aktivistka, jasně. Ale že to i názor některých takovýchto renomovaných právníků. Když bude teda porodní asistentka u porodu doma, tak má problém nebo nemá potom v praxi? No, může jí hrozit právě to, že dostane pokutu. A já mám takovouto klientku, ta dostala pokutu 120 tisíc korun, aniž by vůbec kohokoliv poškodila, aniž by jakákoliv její klientka byla s ní nespokojená. Čili to byl úspěšný porod? No, všechny porody byly bezproblémové, že naopak ty její klientky vypověděly, že ta její přítomnost byla velmi prospěšná, že vlastně ona je potom po porodu ještě vyšetřila, ošetřila novorozence a tak dále. Takže myslím, že v jednom případě dokonce i resuscitovala novorozence. Mm-hmm. Takže tam nedošlo vůbec k újmě na zdraví, vůbec nikoho. Ona poskytovala profesionální péči, která je zcela legální, třeba právě v Rakousku, v Německu. A tady dostala pokutu 120 tisíc korun. Zatímco v případech, když se pacient cítí být poškozen, třeba jednáním zdravotníků a podá stížnost, tak ty jsou typicky zametány pod koberec, tam, kde jsou poškození, ale tady, kde jsou všichni spokojení, protože všichni jsou zdraví a péče byla profesionální, protože oni nemají žádný argument, že péče byla nějaká vadná medicínsky nebo z toho zdravotního hlediska. Oni mají jenom argument, že tam neměla co poskytovat tu péči. První otázka je, kdo teda to žaloval vůbec? No to ten krajský úřad sám z vlastní iniciativy. Aha. Tam jsou lidi, kteří jsou ideologicky zaměření, kteří si myslí, že jedině porod je přijatelný v nemocnici a cokoliv dalšího je nepřijatelné a tímto zasahují do svobody jak těch žen, tak těch porodních asistentek, které na tom trhu se najdou a chtějí vzájemně tedy jedna čerpat tu péči, druhá chce tu péči nabídnout a je to zcela v souladu s aktuálními medicínskými poznatky, všechno, tak jak je to v tom zahraničí, ale tady to vadí nějakým úředníkům. Jako mě osobně, když se na to podívám, a jak říkám, nejsem na to odborník, tak mně přijde víc bezpečný porod v nemocnici od pohledu, protože když se tam něco podělá, tak tam mají možnosti, jak to zachraňovat. A doma ne. Na druhou stranu mi přijde zvrácený to, že když se teda najde někdo, kdo chce rodit doma a najde se někdo, kdo mu chce pomoct rodit doma, že je tohleto problém. A zejména, jak říkáš, s tím zahraničím... Je další, já bych to vlastně... jenom přirovnala k sexu, jo? Protože ten porod s tím hodně souvisí, to je taky ovlivněné těmi hormony a tak dále. Kde si myslíš, že proběhne úspěšněji pohlavní styk doma v soukromí anebo tedy v nemocnici za dohledem jako lékařů a to? No to záleží, co by to bylo za pohlavní styk. Ano, pokud by to byl normální pohlavní styk, tak asi doma, ale pokud by si vzala nějaký drsný sadomasochistický praktiky, do kterých se bude jako... Těm se některé ty porody nemocniční opravdu podobají. Myslím tím, že v momentě, kdy třeba už by si potom chtěla někoho, já nevím, nějakým způsobem hodně škrtit a, nebo nějakým způsobem řezat a podobně, tak tam už potom v závislosti na rozsahu těchto těch praktik si umím představit, že by to v nemocnici mohlo být bezpečnější. A z toho důvodu, jako tohleto přirovnání, jak říkám, já bych rozhodně nejsem pro toto komukoliv zakazovat, jenom tohleto přirovnání mi nepřijde dobrý proto, že obecně pohlavní styk mi přijde jako mnohem bezpečnější praktika než porod a kolik pohlavní styk ukončí smrtí třeba, a kolik porodů... My to máme zrovna v rodině, nějaké také úmrtí. Dobrá. Ne, no, já k tomu maximálně můžu říct, k tomu to, že existuje britská studie asi na více než 50 tisících rodičkách, která jmenuje se to The Birthplace Study a tam je možné vypozorovat, všechno jsou to nízkorizikové rodičky, teď nebereme ty, které mají nějaké komplikované stavy už během těhotenství a nesplňuje ty kritéria té nízkorizikovosti. A tam z toho, z té studie jasně vyplývá, že u těch více rodiček, kdy ta žena už rodí po druhé nebo ještě třeba po třetí a tak dále, tak nejbezpečnější je právě porod doma. A v případě, kdy je to prvorodička, tak nejlíp vychází ty porodní domy. Jo. A ta nemocnice. Takže první nemocnice. Porod v porodním domu a druhý porod doma. No, ale vlastně oni tam srovnávali porod doma, porod v porodním domě mimo nemocnici, porod v porodním domě, který je součástí nemocnice a porod v nemocnici. A ty porody v nemocnici prostě dobře nevycházely. Takže to jsou
poznatky. A možná je to i tím, že u toho porodu skutečně hraje velkou roli ta psychika té rodičky, která může u značné části žen být nějak ovlivněna tím prostředím, které jí není tak, jako není tak přátelské. Jako takže, já tohle to řešit takže, moc nemusím, protože mám manželku doktorku, takže ta si, jo, to, sama, no, ta si to sama rozhodne asi nejlíp. Takže se tímhletím nemusím jako zase vůbec zabývat. Co mi samozřejmě vadí, je, že je bráno právo těm lidem se rozhodovat. A mimo jiné je zajímavý, a to je spíš taková absurdita státu. Já nemám úplně rád takový ten argument, jako že něco je v Německu a v Rakousku, tak bychom to tady měli taky, protože to spousta kravin je v Německu a v Rakousku. Ale je zajímavý, třeba to školství povinné. Ale je zajímavý, že potom ten, že potom ten jakože vlastně to, že je někde nakreslená nějaká politická čára na mapě, člověku, který bydlí na jedné straně ty čáry, říká, že může porodit doma a někdo mu tam může pomoct, a na druhé straně říká, že ne. Což mi tohle to samo o sobě přijde jako padlý na hlavu. Plus mě k tomu zajímá ta porodní asistentka, teda když bude rodit doma, tak může dostat pokutu takovouhle 120 tisícovou na základě... I víc. Na základě čeho? Jako... Že neměla oprávnění. Že stát, ona o to oprávnění žádala, že chce mít oprávnění k výkonu porodní asistent, té profese porodní asistentky bez omezení. Úřad svévolně bez jakéhokoliv zmocnění v zákoně jí napsal, že teda porodní asistentka, ale bez vedení porodu, nebo to tam napsal bez vedení fyziologických porodů, já už teď přesně nevím. A ona pokud to poskytovala, tu péči, tak neměla to oprávnění od státu, který ho ale nedal bez jakéhokoliv právního důvodu. Jo. A teď, když máš asistentku, která by měla teda oprávnění vést porod, a tak ta to může dělat doma, nebo... No tak oni říkají taky, že nemůže. A ta to by to nemohla dělat doma, proč? Protože je to podle nich non lege artis postup. Podle koho? Podle ministerstva? Podle ministerstva, podle úředníků, no. A teď jde o to, ale tu pokutu, ta pokuta se dá uložit bez nějakého řízení? Nebo to, je to samozřejmě řízení o přestupku. Jo, čili tu pokutu, ale musí to teda nějaký soud taky ještě rozhodnout? Ne, dostane, jako přestupkové řízení obecně tak, že dostaneš pokutu, buď teda rozhodnutím nebo příkazem, proti kterému můžeš podat odpor, ale to už je taková drobnost, proti tomu můžeš podat odvolání, takže se odvoláš k druhé instanci, ale pořád je to správní orgán, ale odvolací, a ten rozhodne a nabíde to právní moci, takže teď ty musíš zaplatit. A ty potom, když nesouhlasíš, tak se můžeš obrátit na správní soudnictví. Čili to vlastně ten, stejný jako třeba pokuta v autě. No, je to v podstatě způsob, i s tím odporem a s tím vším. Takže vlastně dopravní pokuty a tohle je podle stejného právního principu. Dobře. A teď ono to má tuhletu praxi, že ty pokuty dostávají. A teď, když máme porodní asistentku, tak když by byl teda nějaký doktor, tak tam je to stejný? Nebo když tak máme... hlavně žádní doktoři nejsou ochotní chodit k domácím porodům. Tak oni možná nejsou ochotní, protože že by s tím mohli mít nějaký problém. Vím, že nějaký doktor, myslím, že jednou byl, že to byla úplně jako výjimka, ale ani v těch zemích, kde to je běžné, ta péče u domácího porodu, tak to se obecně bere za to, že to spadá do kompetencí porodní asistentky, jo, a že lékaři řeší až případné nějaké komplikované stavy. Jo, a to chtějí řešit v nemocnici pochopitelně, protože ten komplikovaný porod už doma moc nezvlá. Jasně, to dává smysl, dobrá. Tak to bychom měli porody, to je určitě jako zajímavý téma. A potom jsem měl vlastně ještě, ty máš další velkou oblast taky ze zdravotních jako otázek, a to je očkování zase. Další téma, teďka aktuální, jsem se vrátila ze Štrasburku. Takže to by mě taky zajímalo, co mi řekneš o očkování. Já k tomu maximálně můžu říct to, že stejně jako v porodnictví i v očkování prosazuju, aby se každý mohl rozhodnout sám. Na tom se jako shodneme. No. To si myslím úplně stejně. A ty osobně, teď si nejsem úplně jistý, jestli ty jako jsi taky proti očkování, nebo jenom zastupuješ ty lidi. Já je zastupuju, ale já mám ten stejný názor. Jako já osobně bych se nenechala proti ničemu očkovat momentálně. Samozřejmě, kdyby byla nějaká situace, kdy by tady byla skutečně nějaká nebezpečná infekce nebo něco tak nebezpečného na úrovni třeba těch pravých neštovic, tak to by třeba byla jiná situace, ale já osobně tady nepovažuji za současné situace nic z toho, co se očkuje, za takové nebezpečí, abych se nechala očkovat. Tenhle pohled docela chápu. Na druhou stranu není důsledkem
toho, není to, že tady teď nejsou ty nemoci důsledkem právě toho očkování, třeba jakože ty, to je klasický argument. A já jsem se o tom bavila i se spoustou odborníků a v podstatě nikdo nedokáže úplně namodelovat, jaká by teď byla situace, kdyby se nezačalo očkovat. No tak to určitě. Protože, to je, to teorie, protože je i obecně známo, že jsou určité nemoci, které v minulosti hodně kosily lidstvo a nikdy proti ním žádná vakcína vyvinutá nebyla a stejně teď tady nejsou. Ano. Takže to je jednak otázka. A pak jsou takové ty klasické grafy, to si může vyhledat každý, že ty infekční nemoci nebo ta úmrtnost byla už značně snížena, šla prostě razantně dolů ještě předtím, než se zavedlo plošné očkování. Tenhle argument znám a díval jsem se na něj a vím, že u některých nemocí skutečně sedí. Na druhou stranu, a teď zase já v tomhle tom nejsem odborník, tohle to by spíš tady byla. Ale já na to taky nejsem odborník. Ale viděl jsem zase, viděl jsem přesně ty grafy, o kterých mluvíš ty, ale pak jsem viděl zase jiný grafy u jiných nemocí, kde to spíš se mi zdálo, že to šlo dolů po té, co se začalo očkovat. Čili tam, ale chápu ten postoj, že teda proti tomu, co je tady. Tak ono je i záleží, co je to přesně za nemoc, že? Tak třeba, no právě, třeba klasicky spalničky byly brány jako běžná dětská nemoc, která vyvolala u velmi malého počtu dětí nějaké problémy. Ale to byly většinou děti, které prostě měly už, jako už zdravotní problémy nebo něco takového. Ale bylo to bráno jako běžná dětská nemoc. A pak najednou vznikne vakcína a teď nejenže je to bráno jako benefit, že teda už děti nebudou muset prodělávat spalničky, ale stane se z toho povinnost, že každý je povinen nechat svoje dítě naočkovat, aby je uchránil před do té doby banální dětskou nemocí. Jako já taky nejsem, taky nejsem zastánce té povinnosti, na druhou stranu se na očkování nedívám takhle, na druhou stranu se na očkování nedívám jako takhle negativně. Tak schválně, jako tak ty bys nechal svoje dítě naočkovat přesně podle státního očkovacího kalendáře. No já bych to hlavně nechal na svý ženě, která tomu rozumí. protože jako takhle, já můj obor, jako když pomineme tohle, co dělám ANKAP a podobně, tak můj obor je jako programování. A když bych si jako představil, že by, a nevidím důvod si myslet, že rozhodnutí o očkování bude nějakým způsobem více či méně složitý, než rozhodnout, jaký na něco použít databázový engine. A kdybych jako si měl představovat, že tohleto rozhodnutí, i já bych šel třeba za nějakým databázistou se poradit v komplikovaných případech, a když bych jako si říkal, že tohleto rozhodnutí udělá nějaké jako, jako hlasování někde na iDNESu, nebo že o tom rozhodneš třeba ty, nebo někdo, kdo o tom jako nic neví, tak mi to přijde absurdní představa, protože se o tom můžu jako něco dozvídat, ale dokud nestrávím jako mnoho a mnoho let života tím, že se tím zabývám, tak udělat to fundované rozhodnutí dobře v komplikovaných případech je prostě pro mě jako... Tak ono, ti rodiče, kteří toto řeší, tak to mají velmi problematické, protože nikdo z nich neví, protože obě ty varianty očkování i neočkování mají svoje výhody a nevýhody. Ano, a nikdo neví, co přesně nastane. A takže samozřejmě, že rodič, který už má předchozí zkušenost, že dítě teda vakcína ublížila jeho předchozímu dítěti, tak asi bude mít větší odpor, bude víc cítit tu... bude cítit víc to nebezpečí toho očkování, než zase rodič, který to dítě první očkoval a nemělo žádný zdravotní problém, že? A nebo naopak, který naopak třeba v rodině měl nějaké komplikace po prodělané nemoci. Takže myslím si, že tam i ten subjektivní prvek. Já jenom, abych dokončil tu odpověď. To, co jsem říkal, já bych tyhle ty věci teda z toho důvodu nechal na svý manželce a sám už se tímhletím vlastně vůbec nezabývám. Ale na státu bys to asi nenechal. Na státu bych to určitě nenechal vůbec nic. A jako na státu bych to samozřejmě nenechal. A nechci, aby mi někdo nutil. Ale co mi ještě u očkování přijde zajímavý, je, že je strašně moc odpůrců nebo příznivců očkování jako takového. A to je věc, která třeba mě osobně dává takový jako zvláštní otazník. Když někdo přijde a řekne, já jsem proti očkování, tak si říkám, to je proti očkování proti čemu? Jako, jo? Jako, já nejsem příznivcem ani zastáncem očkování, ale přijde mi, že jako není jedno očkování, který bude buď dobrý nebo špatný, ale že prostě jsou různý nemoci, na ně jsou různý vakcíny, ty vakcíny ještě fungují různýma způsobama, tak mi přijde dost divný, když se setkávám s tolika lidma, kteří se prohlašují buď za zastánce nebo odpůrce očkování, to je, a přijde mi to trošku, jako kdybych se připravil za zástup, za třeba zastánce nebo odpůrce, já nevím, léků. Jo. Jako jsem teda ten, kdo nebere léky, anebo ten, kdo, tak snad záleží, jaký tak léky, problém na je co. Ten, že lék je už na
člověka, který má zdravotní problém. Kdežto očkování se má aplikovat na dosud zdravém jedinci, u kterého se předpokládá, že to bude mít nějaký doplňku stravy třeba, řeknu. Tak jsem zastánce nebo odpůrcem doplňku stravy. No, asi záleží pro koho, jakých, v jakým případě a tak dále. Takže tam jako bych, ale nevidím to takhle jednoduše. Přičemž to, co jsi říkala, je jasný, že samozřejmě, když má rodič nějakou negativní zkušenost, protože samozřejmě ty očkování mají vedlejší účinky, a byť není, jako třeba jsou studie, které ukazují, že není nějaká souvislost mezi, já nevím, hexaoxinou a autismem, tak ale rozhodně jsou, jako má to jako každý lék. Tak ten autismus je takový argument, který se často používá, jako že ti odpůrci očkování jsou blázni, že byl přece ten autismus vyloučen, ale tam jsou mnohem jiné a závažnější. Souhlasím, že existují nějaké vedlejší účinky očkování, to se samozřejmě, a jako každý lék má vedlejší účinky a ostatně cokoliv, minimálně na to můžu být alergický. Takže minimálně můžu mít alergii na něco a v takovém případě je jasný, takže to. Ale tam je právě, že je pochopitelný, že rodič, který se setká s nějakým negativním účinkem, potom k tomu bude daleko prostě podezřívavější, což mi ale přijde jakoby zase, že to je ten případ, kdy jsme prošli lidstvo prošlo mnoha miliony let vývoje, teda, no jako vlastně evoluce, no, tak jako který nám ukazují, že jako když mám nějakou zkušenost, tak se tomu pak vyhnu. A přijde mi, že vlastně tohleto evoluční pnutí teď můžeme překonávat tím statistikou, že jo. Takže když já vlastně budu mít, já se jako samozřejmě by mě to taky ovlivnilo, ale snažil bych se, aby ne, protože stejně mě daleko víc zajímá, jaká je pravděpodobnost, že se to stane, a to, že jsem jednou čelil následkům, tak tohleto mi přijde, že je strašně častá chyba, kterou lidi dělají, že někdy čelí těžkým následkům velice nepravděpodobné události a následně nejsou schopní se od toho oprostit, což chápu, když jsou ty následky hrozný, nejsou se schopní od toho oprostit a přihlídnout k tomu, že ta pravděpodobnost, že se to stane, je prostě malá. No, by tu pravděpodobnost někdo musel zkoumat a to se neskoumá, takže... A tak to se zkoumá, ne. Že jo? Minimálně vlastně Státní ústav pro kontrolu léčiv oficiálně udává, že podhlášenost vedlejších účinků léčiv, včetně vakcín, je to nějak přes 90, teďka nevím, kolem 95%, což znamená, že pouze 5% je nahlášeno a drtivá většina se nikde nezaznamená. Ne, ale to neznamená, že to nikdo neskoumá. Že? To, že to, jako to, co jsem, já vůbec se nevyjadřuju k tomu, že to může být zkoumáno špatně a že to zkoumání může mít spoustu, že to může být zatíženo spoustou negativních vlivů a chyb, ale rozhodně přece není pravda, že nikdo neskoumá pravděpodobnost vedlejších účinků. Zkoumá se to, ale my jsme si žádali o studie, které předtím, než byla uvedena hexavakcína na trh, tak jaké studie tomu předcházely. A vyplynulo z toho, že to jsou velmi krátké studie, ve kterých byly třeba zahrnuty jenom zdravé děti, ale potom očkuješ samozřejmě běžnou populaci, která má různé, nevím, ať už v rodině nějakou třeba zátěž nebo něco takového. A hlavně, jak se dělaly ty studie, tak to bylo takové, že se třeba po tom očkování objevil nějaký nežádoucí účinek a tam bylo prostě jenom uvedeno, nesouvisí s očkováním nebo nějaký prostě negativní zdravotní dopad. A teď vůbec nevíš na základě čeho, takže ty studie, skutečně, když do toho člověk by víc pronikl a skutečně by to zkoumal, na základě čeho je vůbec nějaká vakcína schválená, tak si myslím, že to nebude vůbec příjemné zjištění. Já neříkám, že se to děje dobře. Na druhou stranu já jsem se ohradil proti tomu, že podle mě se nedá jako pravdivě říct, že by se to nedělo. No, jako vůbec. Hodně se to podceňuje, to podle mě, ale zase k tomu by se musel vyjádřit někdo, kdo tomu rozumí líp. Já z hlediska toho práva jsem se snažila k tomu získat maximum informací, abych o té problematice něco věděla, ale určitě by to byla spíš otázka na někoho jiného. Plus ještě bych k tomu dodal, než se vrátíme zase k tomu právu, k tomu bych se rád vrátil, ale vlastně ono nejde moc posoudit. Takhle, když někoho naočkujou a ono se potom objeví zdravotní komplikace, tak přece nikdo nemůže s jistotou říct, jestli souvisí nebo nesouvisí s očkováním. Ani nedokáže říct, že souvisí. Jo? To je zase spousta odpůrců očkování. Říká, to dítě se nechalo naočkovat a potom bylo autistický nebo něco. Tak
vlastně jediný způsob, jak tohle to zjistit, jak vlastně zjistit, je statistika, když se podíváme na neproočkovanou populaci, když se podíváme na proočkovanou populaci a podíváme se na tom, jaká je tam souvislost výskytu různých věcí. No a to se právě neděje. No, jak u čeho, ale rozhodně do nějaký míry se to děje, že jo? Tak u těch vakcín se to dělalo, u toho autismu minimálně. Nikdy nebyla porovnávána skupina očkovaných, neočkovaných. To není pravda, já jsem to sám viděl. Tuhle, jako, není to můj, tohle to není můj obor a mě to ani moc jako nezajímá, ale rozhodně tuhle jsem viděl a je to, tuším, bylo to na 100 tisících lidech někde ve Velké Británii a přesně tam se ukazovalo, že myslím, teď možná kecám, jo, ale určitě to bylo o autismu, určitě to bylo, nejsem si jistý, jestli to bylo o hexavakcíně, asi jo, a rozhodně tam byl přesně tenhle ten jediný způsob, jak se to dá statisticky ukázat, že se vzali ty očkovaný, neočkovaný. Já si myslím, že právě u toho autismu tam spíš tu MMR vakcínu oni zkoumali. Jo, možná MMR, ale to znamená, jako rozhodně není pravda, že se to neděje. Jo, jo tam, ale že tady v těchto studiích oni zkoumali skupinu, která byla očkována MMR vakcínou a hexavakcínou. A pak zkoumali skupinu, která byla očkována hexavakcínou, ale nebyla zkoumána, očkována tou MMR. Jo, takže se nesrovnávaly skupiny zcela neočkovaných dětí a řádně plně očkovaných podle toho státního nadupaného očkovacího protože kalendáře. Protože pravděpodobně nemáme tu kontrolní skupinu na neočkovaných dětí. No, ale to je spíš jenom taková, to je spíš jenom taková jako výmluva, protože těch lidí, co jsou odpůrci očkování, tak je jich sice málo, ale když se třeba v České republice narodí ročně 100 000 dětí, tak těch odpůrců je dejme tomu 1%, tak to je 1000 dětí ročně, takže třeba za 10 let tady v České republice máme 10 000 dětí, a to už je teda poměrně slušný vzorek, takže já si myslím, že v případě, kdyby se chtělo, tak se to zkoumá. Ale tady není, anebo se taky dají zkoumat finanční náklady, že můžeš zjistit, protože přece jenom ty komplikace případné po očkování, které by byly, pokud teda to tam je to větší riziko, tak by se to asi projevilo na nákladech na zdravotní péči, protože takové dítě by bylo častěji hospitalizované, takže se dají srovnat i třeba finančně ty náklady. Ale nevím o tom, že by kdokoliv tady toto nějak hlouběji zkoumal. Mě by daleko zajímala víc ta jakože já vůbec nechci tady dávat nějaký jako závěr ohledně toho, jestli očkovat ano nebo ne, protože tohle si myslím, že by mělo být na každém člověku. A to ani člověku. Tady není asi na nás. Není. Ale to je přesně, to si myslím, že by mělo být na každém člověku a každý by měl mít prostě možnost si podívat na ty data a rozhodnout se. A když se nechce rozhodovat podle dat, tak je to zase jeho volba. Ale mě by zajímalo... Mě by mnohem víc zajímalo teda ta právní stránka věci. Sama se teď řekla, že očkování je povinný, to víme, ale je tady 1000 třeba dětí ročně, který očkovaný nejsou. Jak se tohle to děje, jaký to má následky, jaký to má dopady a podobně. Já vím, že třeba očkovaný nemusí být, to je, jak jsi říkala, že vlastně se to zkoumalo na zdravých, tak možná i proto, že ono, ne všichni musí být očkovaný, že jo? Přece když je třeba Zákon počítá s výjimkou a to v případě, kdy je tam trvalá zdravotní kontraindikace. Teď nevím, jestli tam došlo už ke změně zákona, že to změnili na zdravotní kontraindikaci bez toho slovíčka trvalá, protože to byl taky problém, protože vlastně v praxi to znamenalo, že v případě, že dítě mělo jenom nějakou dočasnou kontraindikaci, tak to nebylo jako uznáváno. Takže to je úplný nesmysl. No. A potom byl ještě důvod takový jako výjimka, že to dítě je imunní proti těm nemocem, což je ale zase bez očkování jako nereálné, že by bylo imunní proti všem 9 povinně očkovaným nemocem. No a pak tam není jako žádná výjimka v zákoně z důvodu třeba myšlení rodičů nebo svědomí rodičů nebo něco takového. Takže my jsme v jednom případě podávali žalobu, to bylo proti pokutě, že rodiče byli pokutováni. A tam ústavní soud shledal, že je potřeba, aby v některých výjimečných případech byla uznána výjimka na základě svědomí rodičů. A to je v zákoně nebo není? No právě, že není, protože stát se od toho, jako soud to řekl, ale ty úřady a ministerstvo to nechtějí nějak jako implementovat. Takže to byl vlastně jediný případ oficiálně uznané výjimky. Takže já mám třeba klientku, která je jogínka, vegetariánka a vlastně
teď nevím, které má z těch náboženství, z nějakých z těch východních náboženství, a ona vlastně už to joginství je spojeno s nějakým tím, s nějakými principy, a ona to bere tak, že to tělo toho dítěte je prostě něco jako posvátné, že se do toho nemá, do těla nemají vpravovat nějaké takovéto cizorodé látky, které můžou to zdraví narušit nebo nějak tak, jo, já přesně nevím, jestli to říkám správně, ale v podstatě to je taky jako nějaké její myšlení a svědomí. A přestože tam bylo i to vegetariánství, které dokonce i soud v jednom, mimochodem v mém případě, protože já sama jsem se soudila se státem kvůli veganství teda v minulosti. Ty jsi vegan? No teď už ne, teď už jsem jenom vegetariánka, ale to je jedno. Ne. Ale v podstatě soud řekl, že veganství je to tím, když někdo z důvodu veganství žádá stát o nějakou jako výjimku, nebo aby se přihlédlo k jeho tomu smýšlení, to bylo konkrétně školní stravování, takže to je realizace práva na svobodu myšlení a svědomí. Uhum. Takže to je nepochybné, to už řekl soud. A přesto v případě té mojí klientky, která argumentovala také tím vegetariánstvím a také tím, že nesouhlasí vlastně s tím používáním zvířat při těch výzkumech a testování vakcín a tak dále, nebo používáním těl zvířat při výrobě té vakcíny, tak prostě jí to neuznali. Takže stejně ten stát není ochotný, i když soud řekne, že musí v těch výjimečných případech to zohledňovat, tak to stejně nezohledňuje. Dobře, a ten soud, který to rozhodl, byl ústavní nebo nejvyšší? To byl ústavní soud. No dobře, ale když to teda ústavní soud rozhodl, tak tím tak je potřeba změnit ten zákon, nebo ne? Ne, oni v tom můžou, to je vlastně přestupkové řízení a oni v rámci té společenské nebezpečnosti můžou přihlédnout i tady k tomu, jakou měl motivaci ten člověk nerespektovat ten zákon. Aha, takže v případě, že má takovéto nějaké ústavně relevantní důvody, tak ten přestupkový orgán může tedy ho nepotrestat a říct, že tam není ta společenská škodlivost, protože on tam měl nějaké ústavně zaručené to důvody. Dobře. A teď prosím tě, ty lidi, kteří, když je jich třeba 1000 ročně, nebo kolik, já to nevím, tak těchhle těch 1000 lidí ročně co? Ti všichni platí pokuty? Nebo ne, protože na většinu těch případů ta hygienická stanice nepřijde, nebo na ně nepřijde včas, takže to přestupkové řízení nestihne včas zahájit. To je jedna věc. A tam je největší problém to, že stát brání těm dětem, které nejsou řádně očkovány, aby mohli do školky. To je taková největší buzerace, nedává to vůbec žádný smysl. A není ta školka povinná ještě navíc? No právě. Ona je povinná, ale jenom ten poslední rok. A tam teda dostává přednost to vzdělávání před teda tou ochranou veřejného zdraví. Takže ještě nedávno všechny děti musely být očkovány pro vstup do školky, kromě těch, co měli zdravotní kontraindikaci, ale to není prakticky nikdo. A pokud je to nějaké dítě, tak je tak na tom zdravotně špatně, že stejně není schopno chodit do té školky. Takže tam nesměl nikdo z důvodu ochrany veřejného zdraví. A pak se řeklo, že poslední rok bude teda povinný, a tím pádem, že i ty neočkované tam budou muset, takže předtím nesměli a teď budou muset. Takže já jsem to přirovnávala v jedné z těch žalob, co jsme podávali, že toto stejné, jak kdyby z marihuany, která teďka je nelegální, by se stala povinnost ze dne na den. Jo? Že je to úplně nesmysl. Jo? Že já chápu, že třeba může být nějaká změna ve společnosti, takže něco, co je nejprve zakázané, tak potom je třeba povolené, nějak tolerované nebo něco a pak toto. Pak a může se to někdy stát povinností. Jo? Jako umím si to představit, ale v nějakém dlouhém jako společenském vývoji. Ale tady stát má tu legislativu tak absurdní, že to, co včera bylo zakázané, tak teď je to vynucované. To nedává moc smysl. No, to ne. No dobře, a teď prosím tě, oni teda, když nenaočkují to dítě, tak je to přestupek, za ten je nějaká, jaká je to pokuta? Myslím si, že to bylo nějaké 10 000 na jednoho rodiče, přičemž to mohli dostat oba, ale to není problém, ta pokuta, protože ti rodiče nemají problém většinou zaplatit tady tuto jednorázovou pokutu, ale problém je ta školka. No dobře, ale počkej, tak napřed teda. Oni teda musí zaplatit pokutu, to zaplatí a tu pokutu zaplatí jednou nebo jí? Jednou. Nebo... Dobře, takže to vlastně není jako... Já samozřejmě nesouhlasím s tím, aby to bylo povinný. A není to zase tak jako strašné. No, nezasahuje to tak do to toho, že když pak nechci a jsem prostě jogínka a všechno a nechci si naočkovat svoje dítě, tak teda nemusím a zaplatím 10 000 a nikdo mě k tomu teda nedonutí už to udělat. Což je aspoň fajn, že takhle. A teď co? Teď teda do školky to dítě napřed nesmí a poslední rok musí. Přesně tak. Dobře, a potom do školy... A ještě jsem zapomněla říct jednu důležitou věc, že u učitelek mateřské školy a u veškerého personálu se jejich proočkovanost ani nezjišťuje a vůbec nevyžaduje. Jo.
ani nezjišťuje, takže to, jestli tam máš učitelku. Tak ono se předpokládá, že očkovaná je, ne? Ale tam se nemá co předpokládat, pokud je tady ve hře, jak oni tvrdí. Malá, že jo, tehdy, tak. No, ale ono se to taky různě měnilo, záleží i, jak je ta učitelka stará, jo. Ale pokud oni tady tvrdí, že tady nutné chránit to veřejné zdraví, že ty děti jsou ohroženy jedním neočkovaným dítětem, které by tam mohlo chodit, tak tím pádem je teda zvláštní, že se vůbec nezjišťuje, jestli učitelky očkované jsou proti čemu a tak dále. A dává smysl očkovat dospělí lidi proti všemu, proti čemu se očkují ty děti? No tak třeba se neustále teďka zdůrazňuje, že černý kašel se šíří a že to přenáší právě ti dospělí a tak dále. Jako to... Ne, já jenom jestli, já to nevím, tu odpověď, ale jestli to není ale tak, i třeba teďka, když byly ty spálničky, tak to byly dospělí. Nebo nemůžeš? To já nevím. No. Jestli to není proto, jakože jestli i kdyby zjistili, že ale oni jsou různé vakcíny, takže... Ne, jakože i kdyby zjistili, že ta učitelka není naočkovaná, tak ji třeba nemůžou naočkovat proti tomu, co ty... Já to nevím, je to moje hypotéza, že třeba proto. No. Každopádně teda... To je tak, že ta legislativa nemá žádnou logiku. Jo, tam je jenom nemá, cílem nějak vytrestat ty rodiče, kteří nejsou poslušní vůči tomu systému. Tam to není žádná logika, protože kdyby to dávalo logiku, tak si řekneš ano, chráníme zdraví dětí a je potřeba, aby ve školce, v každé školce bylo, já nevím, třeba 90% nebo 95% dětí očkovaných. Mm-hmm. A tím pádem to jedno malé procento může být neočkovaných. Takže oni by stanovili nějaký limit a řekli by, třeba v každé školce, kde je, já nevím, kolik je tam dětí, tak třeba jedno by tam mohlo být neočkované. A tím pádem to je ještě zachováno, že to jedno dítě neohrozí ty ostatní. Ale ne. Oni tam požadují i po těch dětech, aby byly očkovány i proti tetanu a hepatitidě typu B, kde je prakticky nemožné, nebo u tetanu úplně a u té hepatitidy, která se šíří krví a pohlavním stykem, tak je tam prakticky nemožný přenos dítěte na dítě. Takže tam to nedává žádnou logiku, to je vyloženě jenom znepříjemnit život těm rodinám. Jo, to s tím vlastně asi jakoby bohužel souhlasím. Mm-hmm. Byť třeba vnímám ten důvod, proč chtějí. A myslím si, že hodně lidí by řeklo, že vlastně je, a s ním nesouhlasím, ale hodně lidí by řeklo, že je dobře znepříjemňovat ten život, aby je nechali teda jako naočkovat. Mm. Což si nemyslím, že je úplně jako. No, no to pak dopadá totiž jenom na určitou skupinu lidí. Že máš třeba právě přesně ty rodiny, které mají špatnou zkušenost s tím očkováním, bojí se třeba očkovat další dítě, ale neseženou nikde žádné potvrzení, že má to dítě, to třeba to druhé, které tím je jako třeba relativně zdravé, nebo nemusí být ani zdravé, ale podle doktorů tam třeba není ta kontraindikace. Takže ti to třeba jsou nucení to dítě naočkovat, protože třeba ještě ani nemají peníze, aby si dovolili nějakou jinou péči o to dítě. A naopak ti, co žádný problém nemají, tak třeba mají třeba známosti nebo tak si zajistí to razítko, že jo, že jejich dítě má nějakou kontraindikaci. Hmm. Takže ten systém vyložení je ještě navíc korupční a svádí i k různým podvodům. No, tak to je jasný. No, tam je ten problém prostě vůbec někoho jako nutit k tomu, aby něco dělat. Druhá věc, která mi teda přijde zase na druhou stranu škodlivá, že já potom, myslím si to teda, že to tak já nemůžu potom ale diskriminovat na základě očkování. Čili já kdybych chtěl mít třeba bych chtěl nezaměstnat neočkovanýho, nebo bych chtěl jako to, tak to mi přece přijde, že zase by mělo být moje právo jako člověka, že já... Tak to je jako samozřejmě věčná debata ohledně diskriminace, kde je ta hranice, jo? Protože to by stejně tak mohl mít právo nezaměstnat černého, no, nebo myslím, nezaměstnat ženu, že jo? No, myslím, že jo, jakože no. Jako, nepřijde mi dobrý nezaměstnávat černý a ženy a podobně, ale myslím si, že bych měl mít právo nezaměstnat kohokoliv a nestýkat se s kýmkoliv, s kým se stýkat nechci, protože tohle považuji za jako... Že bych prostě měl mít právo na to si být pánem svého života a nestýkat se s tím, s kým se stýkat nechci a neposkytovat služby tomu, komu je poskytovat nechci. Takže za mě by tohle bylo vlastně v pořádku a úplně stejně tak si myslím, že bych měl mít právo jako diskriminovat jako neočkovaný. Protože já jsem jako na jednu stranu naprostý zastánce toho, co říká, že prostě ať si každý očkuje, jak chce a nebo neočkuje, prostě to je jeho věc a nemyslím si, že by se ani měl komukoliv z tohohle toho vůbec povídat. A že prostě je jako i ponižující, aby ten člověk musel dokazovat, jestli to je nebo není v souladu s jeho přesvědčením. No. Prostě ať si to udělá. Ono také blbé, že to nějaký papír očkování se dá sfalšovat, ale pokud si černý, tak si to asi nevím. A na druhou stranu si myslím, že by nikdo neměl být ani nucený přicházet do styku s neočkovanýma, když nechce.
A pokud někdo má v obchod, práci, cokoliv a řekne, hele, tady je to jenom pro očkovaný, tak prostě by si myslím, že by to mělo být úplně stejně jako zase já jeho Já si myslím, právo. Že to by bylo rozhodně lepší, protože by to zároveň umožňovalo těm, kteří se očkovat nenechají, aby oni si zase zajistili službu sami Přesně pro sebe. Tak. Ale to tento stát neumožňuje, že ty si nemůžeš založit školku a říct, že přijímám i neočkované, protože musíš respektovat to. Souhlasím. A tohle to je ano, s tím souhlasím a myslím si, že by potom bylo velice dobře, aby se tohle to dělo, protože kdyby se to pak dělo, tak by se tím tenhle ten spor jako rozseknul. Ono by se potom velice rychle, no možná ne tak úplně rychle, ale nějaký rozumný doby by se ukázalo, jak moc dává nebo nedává smysl očkovat nebo neočkovat. Protože bychom měli část společnosti, která se neočkuje, ještě navíc by byla jako ostrakizovaná. Ale ani to by nestačilo, protože vlastně ti, co jsou zastanci očkování, tak by řekli, že ti že se tady díky ním nešíří, ty nemoci. A to by a mohli by mít pravdu, ale potom no jak v čem, no. No mohli by mít pravdu, ale potom by to teda potom by se teda ukázala jako pravda těch neočkovaných, což by způsobovalo úbytek jako očkovaných. No ale my zase nikdy pak úplně nedokážeme nasimulovat jako tu společnost, jako jak by to bylo, kdyby se všichni očkovali nebo všichni neočkovali. No to ne nasimulovat. Ale myslím reálně potom prožít. Protože potom by se to ukázalo tím, že prostě by buď se stalo to, že ty neočkovaný by najednou začaly mít problémy a začaly by být nemocný. A potom tím by se teda definitivně dokázalo, hele, jako blbost neočkovat, a nebo. No to by se neukázalo, protože když by zjistil, že tu nemoc v pohodě proděláš a že to dítě má imunitu do konce života ano, a. Tak buď by byly v pořádku nebo nebyly. A tak buď by teda jako zjistili, že nejsou v pořádku, a pak by se teda ukázalo, že to je blbost. A nebo by byli v pořádku a pak by se to teda rozšířilo a ukázalo by se, že OK, já spíš věřím tomu, že to očkování jako má smysl, ale jsem rozhodně pro, aby ten, kdo chce jít jako z kůží na trh a dělat to takhle, ať to prostě dělá. Jako. No, to jsme probrali tak víceméně tvoje očkování, porody, nevím, jestli máš ještě nějakou další takovýhle jako velký téma, který jo. A můžu si tady udělat reklamu teda? Udělej si, ještě než si, dobře, udělej si reklamu a pak mám ještě na to otázku, dobře, ale tady dobře. Máš kameru. Takže my vlastně teďka, mám mluvit teda do kamery, jo. Tady ano. Že my jsme vlastně teďka v tom Štrasburku měli případ, je to případ 6 stěžovatelů proti českému státu právě kvůli tomu represivnímu systému očkování. Tam je právě ještě zajímavé to, že dvě děti z těch stěžovatelů, které nebyly přijaty do školky k tomu předškolnímu vzdělávání, tak oni nebyli zcela neočkované, ale byli částečně očkované, měli vlastně chyběly jim jenom ty dětské nemoci, ta MMR vakcína a ta hepatitida typu B. A jejich rodiče mají vysokoškolské vzdělání v oboru biologie. Takže tam je ještě absurdní to, že oni si dokáží i se svým vzděláním mnohem líp posoudit, co je pro jejich děti dobré a co není, než stát. Takže to je ještě tam ta absurdita, že tam jsou rodiče vzdělaní v těch přírodních vědách, kteří ani nejsou odpůrci očkování, ale ty děti fakt naočkovali, ale jenom proti tomu, co oni považovali za účelné. No a stejně nemohli teda do těch, ty děti do těch školek, takže my teďka čekáme, teďka proběhlo pro jednání ve Štrasburku u Velkého senátu. Ten případ by mohl mít i dopad na další ty represivní systémy v jiných zemích Evropy, takže snažili jsme se to tam teda prosadit to, aby rodiče mohli rozhodovat svobodně a aby byla umožněna aspoň ta výjimka s ohledem na výhradu svědomí a myšlení. Takže my teďka zároveň tedy vznikly nám tam nějaké náklady i na překlady, takže teďka máme i na tento případ otevřenou sbírku, takže kdyby to někoho zajímalo, tak je to, dá se to dohledat na Facebooku Ligy lidských práv. Dobrá, tak no, to je takže super. Takže děkuju a čekáme na ten rozsudek, no, to uvidím. Je skvělý. A další věc, poslední, kterou jsem s tebou chtěl probrat, to jsi mě k tomu navedla na začátku, jsi říkala, že vlastně nějakým způsobem sleduješ, co děláme, to jsem moc rád, to jsem ani nevěděl. A tak okrajově, ne moc. A ale že ne, se vším souhlasíš, tak mě zajímají třeba nějaký ty věci, s kterými třeba nesouhlasíš, nebo co je něco, co ti třeba přijde špatně, nebo.
Ne úplně, jakože mě to přišlo špatně, ale já jsem spíš taková zastánkyně toho minimálního státu, protože si úplně nemůžu představit, jak by to fungovalo úplně zcela bez státu, protože skutečně já se setkávám i s takovými případy v praxi, kdy ta ochrana té společnosti vyžaduje tady nějaký represivní zásah a úplně si neumím představit, že by tady neexistovalo něco, že společnost se shodne na nějakých hodnotách a když někdo ty hodnoty překračuje, tak tady nějaký ten zásah je potřeba. Ale ty bys určitě měl na to spoustu protiargumentů. Ale já jsem třeba četla teda tu část ohledně justice co v té tvoje knize a přišlo mě to, že je to spíš taková jako úvaha, ale že to není moc, nereflektuje to tu současnost. Jo? Já sama teda ten soudní systém kritizuju, kde můžu, protože vlastně mně přijde, že ten systém je fakt špatně nastavený u nás, jo? Že spoustu těch argumentů, které ty tam uvádíš, tak s tím souhlasím, že je to neefektivní, že není možné se zbavit těch špatných soudců, jo? Protože skutečně třeba se setkáš s případy opakovaně, kdy tam je ten člověk jako soudce, který tam absolutně nemá co dělat, jo? Ani po odborné, ani po lidské stránce, ale prostě má to štěstí, že ho tam někdo dosadil a prostě čerpá neskutečné množství peněz ze státního rozpočtu a škodí. Jo? Ten člověk vyloženě škodí. A teď těch případů, to není jako jeden případ, to je celá řada případů, takže ti to soudci třeba obhajují policejní násilí, které je neobhajitelné. Jo? Nebo škodí třeba těm ženám, rodičkám, které prostě chtějí rodit svobodně, tak prostě mají tam ty svoje paternalistické postoje, které jsou v rozporu s lidskými právy. Nebo je toho celá řada těch případů. Ale někdy je i to chování toho soudce třeba na jednání úplně nepřijatelné, jo? Že jde vidět, jako jak se tak chová, protože může, jo? Protože ho ví, že ho nikdo nedostane z toho svého jeho fleku. Takže jako souhlasím s tím, že ten systém tak, jak je nastaven, je úplně špatný a vůbec ani nezjišťuje od těch účastníků toho řízení, o které mají především, protože tam jde o ně, že jo, tam jde o ty životy těch lidí. A ten systém vůbec nezajímá, jestli oni byli spokojení nebo ne. Vůbec neexistuje žádná forma zpětné vazby. Maximálně tak můžeš napsat nějakou negativní recenzi někde na internet, jo. Já jsem teda napsala na blog, myslím, že jeden je to z posledních příspěvků o jedné soudkyni, která mě úplně vytočila maximálně, protože ona tam vlastně porušila úplně všechna práva té mojí klientky úplně brutálním a drzým způsobem. A dobře, potom ten nadřízený soud nebo ten stížnostní soud nám dal za pravdu, ale v podstatě ten jenom konstatuje, že ano, že my jsme teda měli pravdu, ale vlastně ta soudkyně nepostižitelná. Jo? Ona by prostě tam neměla co dělat. Ona maximálně by třeba měla tam někde uklízet, jo, na té budově soudu. A to ještě, a možná ani to ne. Jo? A teďka to je úplně neuvěřitelné, jo, co se tam děje v tom soudnictví. Jak co oni produkují za nesmysly, jo, ty některé rozsudky, to je vyloženě výsměch. Jo. Třeba jedna moje klientka, to je teďka nedávný případ, že já jsem se s ní zrovna teďka potkala tady, než jsem přišla sem, tak třeba ona chtěla, aby jí po porodu nemocnice vydala placentu. A nemocnice to odmítla. Pro ní to mělo ten nějaký spirituální význam, jo? Ale to vůbec není podstatné. Tady je podstatné to, že je to součást jejího těla. Ta placenta nebyla nějak infekční, protože ona nebyla nakažená žádnou nějakou nemocí. Jo? Ona byla prostě zdravá, mladá žena, chtěla si nechat svoji placentu a ta nemocnice svévolně v podstatě, aby ji vytrestala, protože už tam byly nějaké konflikty, tak jí jakože nedali. Ani jí tu placentu neukázali. Ona aspoň se chtěla s ní seznámit, jo? Chtěla vědět, jak vypadá. Prostě úplně respektování toho člověka a podle nejvyššího soudu České republiky je to v pořádku, protože prostě člověk nemá co o placentě rozhodovat. Jo. A přitom třeba i ministerstvo zdravotnictví v tomto případě, i samo ministerstvo, které prostě neustále prosazuje samé represe a porušování lidských práv ve zdravotnictví, tak i to říká, že ta žena, ta rodička má právo na vydání placenty. Jo. Ale prostě nejvyšší soud, tam složený nějaký senát z nějakých starých chlapů, kteří žijí úplně mimo realitu, nějaký pohodlný život za peníze daňových poplatníků, tak oni prostě řeknou, že ne a hotovo. A to je úplný výsměch, jako. Jo, tomu rozumím. Takže jsem ještě spravedlivý. Vlastně, vlastně to, co bych ti k tomu jenom chtěl říct, je to, jak se říká, že to je spíš úvaha, než to. Já tam samozřejmě nenavrhuju novej jako legislativní systém, protože to, co já říkám, já nejsem zastáncem žádného konkrétního legislativního systému. Já si myslím, že s legislativou je to jako úplně ze všem ostatním a to, že když není na to monopol, tak je to drahá a špatně poskytovaná služba. A když
se to nechá trhu, kde můžou jako spolu soutěžit a konkurovat si různý systémy, tak se potom ta služba zlevňuje a zkvalitňuje. Čili jako, když no, to ale u toho hodně... podle mě u toho soudnictví je právě, že ty tam taky mluvíš o tom, že je potřeba, nebo že jedna ta možnost jsou nějaké ty precedenty. A na tom vlastně fungují, i když ten náš systém oficiálně není ten angloamerický, tak stejně funguje na základě precedentů, protože když něco rozhodne ústavní soud třeba a vyloží to obecně, tak to pak platí i na další případy, které naplňují ty stejné podmínky. No, takže stejně to tak platí. Takže podle mě právě to v tom soudnictví jedna z těch hlavních hodnot je ta právní jistota, že ty víš, co je tedy to překročení zákona a co není, na co máš právo a na co nemáš. Takže kdyby tady byly jako různé názory a nesjednocovalo se to, tak podle mě to nebude plnit tu svoji funkci. Tohle je strašně častá jako námitka a jsem rád, že ji vlastně tady říkáš, protože jako právnička samozřejmě, ale já si nemyslím, jako... Nejsem sice právník, ale právě proto, že je tahle ta vlastnost tak důležitá, tak si troufám tvrdit, že by jí ten systém poskytoval, ať už by to byl nakonec jakýkoliv. Jinými slovy, ty změny, které by se děly, by se musely dít postupně z toho důvodu, že kdyby najednou někdo přišel a začal a tu právní jistotu začal rozbíjet, tak by nezískal podporu, nezískal by klienty a tak dále. Ale to je jedno, ale mu stačí to jenom jednou rozbořit a vydělat si na tom už na celý svůj život, že jo. To máš právě třeba důvod, proč jsou některé majetkové trestné činy, když se někdo obohatí strašně moc, já nevím, prostě v řádu už třeba desítek milionů, tak jsou za to vysoké tresty odnětí svobody, protože kdyby to byly nízké tresty, tak to znamená, že těm lidem se to vyplatí, protože když víš, že si třeba přijdeš na 50 milionů a strávíš za to 3 roky ve vězení, tak velmi rychle si spočítáš, že je to velmi výhodné. Takže potom by stačilo, aby jednou ten soudce, který by potom třeba nebyl akceptován, jo, tak aby jednou rozhodl nějak něco. Jo, já si myslím, že... A tak tohle to samozřejmě může být pojištěný tím, že to je zase představa, že vlastně jeden soudce, který bude já, ty někdo, bude najednou soudit spor, na kterým bude prostě arbitráž dvou firem za desítky miliard. Ale to je samozřejmě iluzorní. Protože úplně stejně, jako teď, když prostě je firma, který jde o desítky miliard, tak se neobrátí na někoho, na frantu z garáže, který tam něco jako bastlí, ale obrátí se na jinou takhle velkou firmu, která je odpovídajícím způsobem jako velká. Což znamená, že potom samozřejmě sousedský spor, jako Franty a Pepy, kteří se hádají o tom, kam padají jabka z čí jabloně, může rozhodovat někdo prostě takovejhle nějaký člověk. Ale potom samozřejmě, když teda půjde o obrovskou arbitráž za jako o miliardy, tak to potom samozřejmě nebude soudit jako jeden Pepík, který mu stačí dát prostě půl milionu a on najednou rozhodne nějak. Ale samozřejmě za ten rozsudek bude potom zodpovědná celá ta firma, která jako obrovská jako společnost, která bude se tímhletím živit, což znamená, že ano, ten soudce bude její zaměstnanec, ale ono pravděpodobně takhle velký spor nebude rozhodovat ten jeden zaměstnanec, ale ta firma odpovídajícím způsobem bude poskytovat odpovídající služby na to, aby když je něco takového, aby to nerozhodoval jeden, ale aby jich to třeba rozhodovalo víc. Případně, aby bylo možné se někam vejš samozřejmě za nějaký poplatek odvolat a tak dále. A najednou už nejde o jméno toho jednoho člověka, který by teda se nechal uplatit a rozhodl ve prospěch někoho, ale šlo by o celou velkou firmu, která by měla nějakým způsobem nastavený vnitřní procesy tak, aby vytvářela důvěru v to, aby se tohle to nestalo. Samozřejmě to nebude nikdy dokonalý, ale to není ani teď. Ale přijde mi, že momentálně je ten systém jakoby horší v tom, že teď ten soud se jde uplatit jako daleko líp, protože přesně jakoby to je. No mně to přijde, že kolikrát tam není ani že to není otázka ani úplatku, ale je to otázka prostě té arogance té moci. Jo, že vyloženě, protože oni peněz mají dost, že jo, někdy, tak proč by tak se nechávali uplatit. No, tak záleží, ale jako že ale přesně si myslím, že je nepravděpodobný, že by se nějaký obrovský spor, kde by šlo buď o velký peníze nebo o velkou moc nebo o něco takového, že by tenhle ten spor se dostal k řešení nějakého jednoho člověka, který Jasný, ale mně to přijde, že nějaký jako systém, ten státní poskytuje nějakou takovou tu právní jistotu, že třeba když já bych chtěla zažalovat tebe, tak vím, kde ty máš někde trvalé bydliště, to patrně já bych třeba věděla z nějakého našeho smluvního vztahu a já bych tě zažalovala přesně u toho soudu dle tvého bydliště a ty oba dva bychom měli nějakou jako
předpoklad, že ten soud, který tam je, takže to nějak rozhodne v souladu s ustálenou judikaturou v optimálním případě a v podstatě ani ty, ani já nemáme důvod tomu soudu na začátku nevěřit. Mm-hmm. Ale kdybych si ho vybírala já nebo ty, podle toho, jak už ten soud třeba dříve rozhodoval, tak už mně to přijde, že skutečně to soudnictví je hodně promyšlený systém, který nějak dospěl do nějaké fáze a že vlastně ty přicházíš s nějakými nápady, které ale reagují legitimně na nějaké nešvary toho soudnictví, který je tady teďka, ale že by to stejně úplně nefungovalo, jako vymyslet úplně nový systém, protože by se to zase ustálilo tam, právě, kde to už teďka je. Já nepřicházím úplně s nápady, na to, právě zcela záměrně nepřicházím s konkrétními nápady na vylepšení tohle systému. Já přicházím s tím jedním nápadem a to umožňujeme tomuhle systému, aby se tvořila konkurence. A jsem přesvědčený, že i volnotržní soud bude poskytovat přesně tuhle tu právní jistotu. No ale kdo by si toho soudce zvolil, jo? Já, no to, když chci žalovat tebe, tak já bych si zvolila soudce. No jsou dvě soudce. Možnosti. Buď budeme spolu uzavírat nějakou smlouvu a v té smlouvě si tomu, zvolíme že soudce to spolu, no. Když by to bylo, a tam, ho zvolíme tak, aby to dávalo smysl pro oba dva. A nebo je to teda, že spolu nemáme žádný vztah a já tě nějak poškodím. A v takovém případě pravděpodobně nebude to tak, že ty budeš schánět soudce. Ty budeš mít pravděpodobně službu, kterou si budeš platit na to, když tě někdo poškodí. A tahle ta služba bude potom řešit soudce. A ta už nemá nějaký velký zájem na tom, aby to byl soudce, který bude zrovna stranit tobě, protože ta služba mimo jiné, když ten soudce nerozhodne ve tvůj prospěch, nemusí konat, že jo. Takže tam má pravděpodobně prostě zase tu incentivu prostě poskytovat co nejlepší službu. A že jako tam, kde se budeš ty dohadovat s někým jako smlouvu, třeba, že my spolu budeme podnikat, tak v takovém případě my si zvolíme soudce dopředu k té smlouvě. A no ale ne vždycky si to lidi zvolí, že to už mají teďka tu možnost, když ti by lidi. Jsme jako takhle jako podnikali. Ale za předpokladu, že se stane něco, co jsme se vůbec neznali a já jsem tě poškodil, tak v takovém případě ty vůbec nebudeš se mnou schánit nějakého společného soudce, protože já se tě na to můžu vykašlat. Ty se spíš obrátíš na nějakou svoji službu, která tě zajišťuje bezpečnost. A tahle ta služba už potom bude dál řešit soudce a všechny tyhle ty věci, protože ta služba má s tebou nějaký kontrakt. Že? A v tom kontraktu už dopředu může být dáno, že prostě soudce se vybírají podle nějakého algoritmu nebo z nějakého listu. No, ale to už je v podstatě podobný systém, jak teďka. Že? Člověk, který je poškozený, se obrátí na advokáta a ten už podle nastavených pravidel teďka ví, na který soudce má obrátit. Ano. Že? Je to tak, ale je tam jeden obrovský. Je to tak. A já si myslím, že já si nemyslím, že by se to úplně celý změnilo, že by tam jako najednou vůbec s tím nebylo nic společného. Přesně třeba ta právní jistota si myslím, že je velice důležitá. Ale ten zásadní rozdíl je v tom, že já se nemusím účastnit, že já si to nemusím platit. Já nemusím platit toho soudce, pokud ho nepotřebuju, pokud jeho služeb nechci využít. A můžu si ho zaplatit až potom, když třeba využít chci. A ten hlavní rozdíl je potom v tom, že se to bude týkat těch lidí, kterých se to týká, a ne, že všichni na to musí automaticky platit, kdyby náhodou. To jo, ale ten soudce je v podstatě, aspoň v naší společnosti a v nějaké té tvé společnosti, v té ideální, by to asi taky tomu tak bylo, že by byl jako nějaký respektovaný člověk, který má i hodně, nějaký moudrý, který má i hodně nějakých zkušeností a to. Takže ten asi nebude úplně levný, protože ta jeho práce bude mít vysokou hodnotu. A tím pádem, když si to třeba vezmeš, že teďka třeba nějaký soudce má, já nevím, třeba 100 000 měsíčně, a že třeba ten případ je komplikovaný, takže by to stálo tolik peněz, jo. Nebo ještě by to třeba toho soudce stálo ještě víc, jo. Ten člověk by si to třeba nebyl schopný zaplatit tolik. On by si ten jeden člověk nemusel platit toho soudce na každý případ, ale tím, že já si budu platit právě tu agenturu, která mě bude chránit, když se mi něco stane, tak bude 95% lidí třeba si bude platit nějakou jako službu, která bude potom řešit tohle a platit toho soudce mimo jiné. Jakože když se něco, je to zase jako na principu pojištění. Prostě mám 9 milionů a nezdá se ti, že je to trochu na principu daní. No není, tam je ten rozdíl v té době. Pozor, já se k tomu dostanu. Mám prostě 9 milionů lidí, kteří chtějí takovouhle službu a tyhle ty lidi si mi budou platit nějakým svým prostě těm a ty potom, když bude potřeba jeden z tisíce toho soudce, tak zaplatí toho soudce, který bude brát těch 100-200 tisíc měsíčně nebo kolik. A rozdíl je ale v tom, že tam máš pak ten milion lidí nebo půl milionu lidí nebo nějaký ty lidi, kteří to ale nechtějí. A tam máš potom ten rozdíl, to máš stejný jako s tím očkováním, to máš stejný jako s těma porodama, to máš úplně stejný jako
protože se 90% lidí chce nechat očkovat a 95% lidí nemá, nevím kolik, teď si to vymýšlím, chce rodit v nemocnici a tak podobně, tak přece nemusíme nutit úplně všechny, aby se nechali očkovat a aby chodili rodit do těch nemocnic. A tohle to, co navrhuju, je vlastně úplně stejný. Ty můžeš mít takový právo, jaký máš teď s tou právní jistotou a s těma soudcema a s tím, že si to každý nebude muset vykešovat celý ten případ najednou. Ale bude se to týkat těch lidí, kteří to takhle chtějí. Ale ty lidi, kteří to takhle nechtějí a kteří se rozhodnou to takhle nemít, tak nejsou nuceni se toho účastnit. A tohle je vlastně furt ten stejný princip, který prosazuješ v těch vlastně lidskoprávních věcech, tak je to podobný princip prosazený v těch ekonomických věcech, že vlastně pro někoho je strašně důležitý mít po porodu placentu a my to nemusíme chápat a může nám to přijít hloupý nebo nechutný nebo cokoliv, ale prostě respektujeme toho člověka, tak tohle je respekt i k tomu, že pro někoho je třeba důležitý nedávat svoje peníze někam, kam je dávat nechce. A my si můžeme říct, že to je skrblícký, můžeme si říct, že ten člověk řeší jenom prachy a podobně, ale mám k tomu úplně stejnou úctu a respekt jako k tomu, když ta žena chce mít placentu, tak mám úplně stejnou úctu a respekt k tomu, když někdo nechce platit službu, kterou nechce, protože mu na jeho penězích prostě záleží. A je to vlastně ten pohled na tu ekonomickou svobodu podobný jako na tu osobní, že vlastně nechci nutit ty lidi, kteří s tím nesouhlasí a nechtějí to, aby se tomu taky podřizovali vlastně. To je celý kolem toho. Jako já to chápu částečně a vidím tam tu paralelu. Na druhou stranu si myslím, že nějaké takové ty základní potřeby, které má společnost, jako je třeba bezpečí, tak jako nejde se z toho úplně jak kdyby vykroutit, protože se na to musí podílet úplně všichni. Takže když máš nějakého člověka, který je nebezpečný, který ani třeba neví, co dělá z důvodu psychické poruchy, tak prostě ta společnost ho musí, pokud to teda není nějaká primitivní společnost, která ho prostě odstraní jako definitivně, ale je to nějaká společnost, která třeba si cení toho lidského života, ale zároveň ví, že ho nemůže nechat pobíhat po veřejném prostranství, protože by někomu něco mohl udělat, nebo by udělal, tak ho musíš někde zavřít, udržovat ho někde v nějakém zařízení a živit ho a vlastně z toho má benefit kdokoliv, kdo vlastně v důsledku toho je v bezpečí. To je pravda, ale zase na tohle to ti můžu potom říct, jako potřeba bezpečí je taky důvod, proč jsou antivax tolik hejtovaný, že jo? Je to potřeba bezpečí těch ostatních lidí, nevyskytovat se okolo neočkovaných. Tak tam je vlastně potřeba bezpečí z obou stran, že jo? Jo, a jako, ale ano, ale vlastně je to jiná potřeba bezpečí a vlastně ten argument, samozřejmě, že lidi se chtějí cítit v bezpečí, ale myslím si, že nemají kvůli tomu, aby se cítili v bezpečí, žádný mandát ani právo a žádnou legitimitu vnucovat někomu jinému svoje názory na to, jaký má být bezpečí. A pokud se někdo chce podílet na určitým způsobu zajišťování bezpečí, ať se podílí. A pokud se někdo na tom principu podílet nechce, a to ať z jakýchkoliv důvodů, ať je to z důvodu svého přesvědčení, nebo z důvodu toho, že mu je líto peněz, nebo z důvodu toho, že chce mít doma placentu, nebo z jakýhokoliv důvodu, tak si myslím, že by tohle mělo být jako respektováno. A vlastně přesně jak mluvíš o tom bezpečí, tak si myslím, že já chápu, co mi říkáš a rozumím tomu náhledu i na to, proč zrovna třeba ohledně té legislativy máš takovýhle názor, tomu rozumím, ale přijde mi, že potom tenhle ten názor je často ten, který budou tvoji odpůrci, budou to často jejich motivace jako jednat proti tobě, protože mají pocit, že ty narušuješ jejich bezpečí. Jo? Čili tam je jenom k zamyšlení. Jo, to prostě, jsem si vědoma toho. Tak jo, tak já ti hrozně moc děkuju, že jsi sem přišla. Moc si děkuju za pozvání. A divákům děkuju za pozornost. Přišlo mi to jako zajímavý rozhovor, pokud to vám rozhodně. Taky. Tak budu rád, když ho budete šířit, když ho budete sdílet, když ho dáte na sociální sítě, když ho pošlete svým známým, který by něco takového mohlo zajímat. Rozhodně, když to uděláte, tak potom i ostatní videa v našem kanálu budou sledovanější, čemuž můžete pomoct i tím, že začnete náš kanál odebírat, což bude pro nás motivací tvořit další obsah, protože tím, že nám stoupají odběratelé, nám dáváte najevo, že máte o naší tvorbu zájem. A v poslední řadě nás můžete podporovat finančně. Pokud se vám líbilo tohleto video, tak pod ním v popisku naleznete bitcoinovou litecoinovou adresu, najdete tam bankovní spojení na svobodný přístav
A tu úplně nejlepší věc, co pro nás můžete udělat, je trvalá měsíční podpora. Když se podíváte na adresu opristavu.urza.cz, taky bude v popisku videa, tak tam je napsáno, jak nás můžete podporovat trvalé, což je důležitý k tomu, aby jsme mohli plánovat věci, které děláme, aby jsme mohli nějakým způsobem počítat náš rozpočet dopředu. Takže vám za to všechno děkujeme. A ty si chceš udělat ještě nějakou další reklamu? Nebo ne, já si myslím, že to už stačilo, mám práce dost. Tak se mějte krásně a uživejte si života.